roztáhnout. Počkej, ještě to nenahrávě, já ti to ukážu tady. Už nahráváme. Ale já ti ukážu ten svěrák tady, utopenci, tak už můžu, to je, abych si to nezapomněl. Utopenci už jsou tady ve dřezu a děkuju moc krát. Písku. No, jo, tak. Tak tady to mám dát až 20 metrů. Přesně tak, jak to znáš z těch předchozích dílů. Já jsem se díval na ten, ještě včera jsem si to zopakoval, jsem Jardou Novákem, tak 2 cm. Přesně tak, na 2 cm. Tak, prosím tě, písku. Pustíme znělku. To má nějakou kulturu. Jelikož tak jako on. Takže. Já se jmenuji Igor Slavík, pořádám tady ty podcasty na Viák a dnešním hostem je speciální host, tak jako vždycky teda, Alois Písek Jílek. A neříkat Lojzik. Neříkat Lojzik, to už víme. A takže ono se to nabízí rovnou. A Písek. Proč Písek? To je taková stará záležitost. Asi tak mi bylo 15 let, do té doby mě říkali různě. Jasně. No a potom my baráši chodívali hrát nohejbal k Šuláku na osadu, jo. A tam se hrálo vždycky o pivo. Uh-huh. No a já jsem byl nejmladší, tak já jsem nehrál, já jsem byl ta obsluha. Jasně. A tak mě vždycky říkali, zajdi pro pivo. Já říkám, já nemám písek. To se tak, jak jste říkalo, zlaté písek se říkalo, jak love se říká, jo. Aha. Nebo money, nebo, no tak já nemám písek, no a... To vůbec nevím, že se říkalo jako no, penězům písek. To třeba v nějaké partě. Jo, jasně, no, to nebylo to třeba celostátní. Ale brácha mě říká, dal mě peníze a říká, tady máš písek, písku. A od té doby se to chytlo, všem otcovi se to nelíbilo, teď se jmenoval tak jak já, Alois. Jo. A měl rád to jméno, že určitě? Jo. A tak se mu to nelíbilo. No ale nakonec si zvykl, že matka mě začala říkat a sourozenci a všichni okolo. Otec byl jediný teda Mohikán, který to držel. Ty seš Lojza, já jsem ti dal jméno Lojza a hotovo. No a pak už mě taky říkal písek. No. Takže i mamka ti říkala potom jo, písku? Jo, manželky všechny a nemanželky. Tak já jsem písek. No. A já jsem to měl na tým. Na mrku jsem měl nick Písek. Jasně, jo? Když jsem tam chodil. Teď jsem tam po 10 letech zavloudil nějakým odkazem, aha, tak jsem se tam našel ještě. Ještě jsou asi funkční. No a jako dokázal ses přihlásit, pamatoval si hesla? To bylo tak, že na Facebooku byl odkaz na něco, já jsem něco hledal a tam byl odkaz na ten mrk. Jo. Tam byla ta odpověď. No a teď už jsem to měl, ono se mi to odevřelo. A samo se přihlásilo. A tak jsem se podíval do těch skupin, který jsem kdysi navštěvoval. Furt se to tam mele, no tak jak na Facebooku. Jasně. No, nechme Facebook. Takže písek je písek, no. Takže písek. Písku. A zdravím ohni prut. Jo, to musím zdůraznit, protože jsem zdravíval zlom prut. To jsem si nechal dát na všechny podepsat... Pruty jako? Pruty, krabičky, všechno na cívkách bambusových mám napsaný písek a zlom prut. Říkám, to je nezaměnitelný, jo? To mě nemůžeš ukrát, protože... Jasně. No a říkával jsem zlom prut napřed a si víš, Josef Jehlička, Jehla. Jo, monitoruju jo. To jméno právě na Facebooku. No on něco dělá pro rybářství, píše. No, tak ten mě napsal... Jestli nechci do držky, jako kamarádsky, jestli nechci do držky, takže bych měl to zlom prut přestat používat, protože hodně lidí začalo lámat pruty. A já v té době to stejný, já jsem byl furt u kanclera měnit špičku. Jo? Vždycky jsem přišel a říkal, pán, si zlomíš. Jo? Tak mě říkal, napiš tam ohni prut. To nikoho neurazí, je to milý. Já vidím, že se to vžilo, protože teďka, když někdo má narozeniny, tak mu píšou hodně zdraví a stále ohnutý prut. Jasně, jo, nebo tak, jasně. No tak Jehla to vymyslel dobře. Jo, tak určitě je to jako... Na blbosti on je kadit. Lepší pozdrav jak zlom prut. Jako, jo. No. Když jako, že všeobecně se říká zlom vás. Jako, no jo, takže, no. Takže jako, ale ohní prut si myslím, že je takový jako lepší. Lepší, jako, no. Tak já mám teďka všechno jako podepsané ty pruty a
já mám kožený tubusy na bambusové pruty, jo, tak tam je taky napsané oheň, prut, písek. To z toho nikdo nedostane, to mě nemůže ukarat. No, tak snad ne, no. V dnešní době to. Co máš za poznámku? Já jsem tady... Utopenci. Utopenci, to už jsme vyřídili. Tak, 2 cm. Jak to? Můžeš si klidně písku? Musím si dávat pozor na to oslovení. Já sedím tak nějak tak si, blbě. Tak si posuň se dál, počkej, klidně. Já jsem měl sednout... Za stůl úplně. Já Nejseš. No nejsou, no ale semka jo. Tady jsou sami hubení lidi, neboj. Semka jo. A nastav si to, jak potřebuješ, když se pohneš, tak si to jenom vem sebou prostě, jako no. Jo. Já Ty máš osnovu přímo. Mám, no protože jsem si dal záležet, jsem si na to připravil. No protože s Lojzou to bude, pardon. S pískem to bude Lojza trošku. Lojza mě může říkat, ale ne Lojzík. jo, takhle. No. Takže s pískem to bude trošku jinačí, protože písek, vlastně nevím, jestli ty máš závodní historii, nemáš. Ne, já akorát jsem závodil s rybama. Jo. Jestli uchytnu nebo ne a potom ještě s bráchem. takže vlastně kromě Míra Zontága, hospodáře vlastně z Ružomberku, tak seš tady první jako nezávodník, protože řeknu na rovinu, že do navijáku chci zvát lidi nejen ze závodního prostředí. Jo, prostě. A ty jsi pro mě taková jako docela výrazná postava brněnská, úplně jednoznačně. Docela se angažuješ, i když teďka mně připadne, že ses trošku stáhnul z toho Facebooku, že hodně vím, že jsi mi říkal nějaký důvody, nicméně vyjadřuješ se tam. Víceméně myšlenky i mimo jako muškaření docela se mnou jako konvenuji, že prostě fakt jsou jako velmi podobný, což mám radost, jo, i když ono se říká, že ten Facebook ti nabízí tu bublinu, která prostě jako aby tě tam udržela, nechce tě naštvávat, protože kdyby byl člověk naštvaný, tak odejde. Když pryč, jasně. Takže oni prostě ty názory tam víceméně jsou takový jako podobný, občas tam teda prokmitne nějaký jiný, jo, prostě což... Narušitel, co se mi tolik nelíbí, ale na druhou stranu je dobrý, že člověk ať už v období prostě té pandemie nebo teďka v období tady té války, slyší i jiný názory. Jo? Samozřejmě nemusí s ním souhlasit, ale měl by vědět, že tady není jenom jeho názor. Že jo? To jsem chtěl říct. Tak, že vlastně my se nebudeme bavit o závodění a ty jsi připravil osnovu. Tak co ani o politice se nebudeme bavit. Ne, radši my ne. My se rozumíme. Já si myslím, že ty názory máme velmi podobný tak, a jo. Nějak bych to jako nerozebíral, protože toto je tak, podcast o rybaření. Začnem. Já jsem měl strach teda, ale zkusím to. O začátku. Tak, díval jsem se na ten poslední, jak jsem ti říkal, byl tam Jarda Novák a ten vykládal o svých začátcích, úplně prvních. Tak jsem si říkal, měli jsme to podobný, akorát, že já jsem začal později o něco a mě k tomu nepřivedl otec, ale náhoda. Já jsem bydlel jsem v Bystrcu tak a chodíval jsem pytlačit tady, tak jak je rugbyové hřiště, tak přesto tekl náhon do mlýna. Víš, kde tam je mlýn? To vůbec nevím. Mlín je tam, jak se točí o autobusy. Jak je lavka přes řeku u hvězdy. No. Jo? A kdyby si jel na přístaviště, tak po levé straně je takové velké barák. A to byl Bystrcký mlín. A do něho byl náhon, ten už je zasypaný, a ten bral vodu z řeky nad lavkou železnou, co vede do kníček. Uh-huh. Jo? Tak, no a tam, jak je rugbyový hřiště, tak tam pak to bylo, zasypali potom ten náhon, ale zůstala tam taková zátoka, kam jezdili kapři. Jo? A přesně to, jak tady říká ten Jarda, že měl kýbl bez dna, tak my jsme měli takový velký hrnec prádelní, mělo to uši a taky tam nebylo dno. A my jsme ty kapry nahnali do té zátoky a na něho jsme posadili ten hrnec a on neměl kam utéct. Jo. Jo? Tak jsme vybírali, měli jsme tam jutové pytel, keňu, no tak to byly ty začátky. No potom brácha říkal, no zkusím to na pstruhách, jo, na pstruhové vodě, ale neměl papíry. No tak napřed na bílé potok, na červíka, no pak řekl, no on je takový, na rozdíl ode mě, on ho zajímá, co je ještě za rohem, jo. Jako, protože tady to bílé potok prošel a říkal, no zkusím loučku. Tak jsme šli na loučku, no a
nakonec teda přišel na to, že než pytlačit, je lepší si koupit rybářský lístek a v klidu začít. No tak třpitkoval, potom v té době, to bylo nějaké 75. rok, se ještě chytali lípaní na kroupu. To víš? To vůbec nevím. No, na svratce bylo málo muškařů, ale chodili tam chlapi s brčkem naplavanou a to byl povolený způsob lovu. Tak na rostlinnou nástrahu. Na Slovensku to můžeš, myslím, pořád, ne? Já si myslím, že na rostlinnou nástrahu můžeš pořád. Já nevím, no ale je to takový blbý. Tak jako jo, ale myslím si, že to není zakázané, takhle to myslím. Jako. No, to já nevím. Já se až tak dalece do těch papírů nedívám, protože pro mě je mužka nic jiného. Jo? No a nakonec přišel na to, že tam nějaký chlap švihá s něčím a že mu to taky jde. Na ty, jo? Tak se ho zeptal, no a nakonec si zehnal si teda muškařský prut a já jsem s ním chodíval jako doprovod. Mě nenapadlo, že bych někde brodil, v listopadu padá sníh, jo. No ale viděl jsi to, znal jsi to, v listopadu začal padat sníh a to se otevřela voda, to jako kdyby vzal z hrst šutru, kamínku a začalo to tam jako vařit, jako v Karlových Varech, rozumíš? Blablabla. No tam jsem říkal, no to je hezký a tak dál. No tak pak jsem si sehnal prut, nebyl to teda ten Shakespeare on the road, jo? Tak to už byla taková vyšší třída, no, počkej, to k tomu jsem se dostal. Ale první, co hned, no tak kolečko zelený, ne, tu 35 korun s achátovým očkem vývodním, šňůru, první byla z Stanislav Kostka Neumann. Nějaká hedvábná nebo něco? Ne, to bylo potom. Ale to byla taková zelená. Krnov. Ne? Krnov. Z Krnova, tak. No. A ještě jsem tam doma našel, tak jsem to zas poslal do skladiště dějin, tam na sever, do Ostravy. Kirkově. No. A tak tím jsem začal, no potom teda jsem se dostal k tomu Wonderroadu, ale on měl bílej. A ty jsi přeskočil úplně teda nějaký chytání klasický jako rybaření? Já jsem nechytal. Fakt vůbec jako? Ne, já jsem chodil s bráchem, on pytlačil a já jsem se chodil dívat a nosil jsem, byl jsem jako vozotajstvo, nosil jsem na... Jasně, kedy. Jo. No a tak... Takže začal tak rovnou prostě muškařit. Jako. Jo. No a tak jsem měl ten stejný prut, ale neměl jsem bílej, ale oni ho dělali ještě hněd. A když se na něho podíval do slunce, on byl krvavě červený. To prosvítalo, to byl nějaký laminát nebo něco, nebo jo. Tak, no a tak ten jsem potom zlomil po letech letoucích. No a dostal jsem potom naviják, Shakespeare, ten automat železný. To bylo těžký, jak si to poctivý kus železa, rozumíš? No. No ale chytal jsem s ním dlouho, až se mě potom zlomila ta pružina. Jo? A šel jsem za Petrem, Wernerem, měl obchod na Jiráskové a on říkal, že to mám vyhodit a koupit si něco nového. No tak... Tak jsi to udělal. Tak jsem to udělal. No, takže já jsem se dostal vlastně k tomu rybaření, jako rybaření, že mohl jsem říct, já jsem taky rybář. Někdy v 77. roce a stejně byl jsem na uvoze, tam bylo Brno 2, tam bylo 2000 členů a ta klubovna byla o něco větší než tohle. A přijímali se noví členi a měli se dělat zkoušky a 10-hodinové školení. A tehdy tam byl hospodář Melen a já nevím ten, kdo nás měl učit. A ten řekl, já nevím, 15. sjezd, nebo který to byl KSČ, nám uložil, přesně tak, nedělej to. Přesně tak řekl, nám uložil, aby jsme zajistili soběstačnost a velkou výtěžnost ryb, jakože že máme hodně brat ryby. Máme je žrat a tím pádem se nemusí produkovat tolik krav, tolik prasat, jo, protože... A zatnete ti pec imperialistům.
Cože? Zatnete ti pec imperialistům. Jo, jo, naše svině bohbolatý. No a tak to bylo opravdu, taky to bylo za hodinu, rozumíš? Nám akorát řekl politickou situaci. Jo. Dostali jsme rybářské lístky. Já jsem si, jako lístek, no. A já jsem si dal povolenku, to, protože to bylo koncem roku, od 1. ledna. Písku, když tak polož ten papír a jenom se na něj koukej, protože ono, jak to šustí, tak to bude strašně slyšet, víš? Jo, aha, ano, tak je to... Děkuju. A... Takže školení bylo politické školení. No, v rybách, tam, v šupině tam nepadla řeč. Žádný hájení, nic, jo, prostě. No, no a tím bych... Tady mám napsaný Wonderout, co to tady je napsaný? Jo, Pruty, no, potom to bylo od Běhonka něco a od Pařízka, to je ten Řízek, Pařízek, víš, kdo to je? On dělá sejže, no, staví Pruty, to je Pražák. Tak, jako když mám postavený Prut, tak mám od Indry. Jo, no, tak to mám jeden, mám ten Green Stream, to je takové... Vím, Green Stream, to bylo jako svýho času jako velmi populární a i mezi závodní jako veřejností. Mě se s tím dobře chytá. Jo, to byl Green Stream a ještě nějaký Green Lake. Oni byli dva blanky, jo, prostě dva typy blanků. A ten Green Stream já mám ve trojice velice rád jako na sucho. Jo, s ním chytám. Jo. Tak. A já jsem ho zlomil. No, nebyl to teda ani první, ani poslední prut. K tomu se možná dostaneme. Ale já jsem ho zlomil a tehdy jsem jako obvolával všechny tady v republice, kdo by to mohl mít. A někdo mě poradil, že má zavolat Lubor Zelený z Žďár nad Sázavou tehdy a že dělá opravy grafitových prutů, rámy, kol, hokejky, dělá s grafitem. A ten kamoš mě poradil, on říká, já tam jezdím každý týden, že on dělá trenéra plavačkářů. Uh-huh. On říká, oni to mají furt ropovody polámaný. Jo? A říká, domluv se s ním, tak jsem mu zavolal. Měli jsme spolu příjemnou hodinku po telefonu, jsme strávili, on nespěchal, já se nespěchal. No a tak jsem mu to teda poslal a nebylo to až tak drahý, já jen za 500 to vyřídil. Já říkám, ale kde co spravoval? A v té době byla muškařská škola, no kde jsi ty nebyl? No, na Svratce. Ty jsi tam měl být, byl tam. Já jsem byl na Roza, někde Roza na, tam byl, na, starý na Fojt. No. A no, mě to tehdy vlastec domluvil, říkal, zavolej tam a tam, jo, oni o tobě víjou, zaplať to. A, tak jsem tam jel a vzal jsem si ten prut a říkám, kluci, ten prut byl zlomený. Najdíte mě místo, kde to bylo? Nikdo to nenašel. Uh-huh. Dívali se proti světlu, říkali, to je tak perfektně provedený. Uh-huh. A na tím, každý říká, když máš grafy zlomené, tak se to na tím pozná, ale to nepoznáš. Tam není trn vevnitř, jo? Ale já nevím, jak to udělal, to je jeho tajemství. No zkrátka, chtěl, abych teda poslal celý prut, aby mohl dát očka do lajny. Jasně. Jo? No, tak... A co se týká akce, tak se to taky neprojevilo. Ne. Vizuálně ani prostě. Ne, to je jako provozně, jako kdyby se nic nestalo. Uh-huh. Jo? No a když se vrátíme k těm začátkům, začínal z těch 70. letech a samozřejmě v té době nebyla takový spektrum výběr, mušek, no jasně, materiálu. No, to je mi oblíbený téma. jak jsi v té době pomáhal? Koval jsi z háčky? Pomáhal mě stejně jak ten Jarda. No podobně, no. Já jsem kupoval u Millera, jo, a tam prodávala slečna a říkala, a jaký chcete, oni tam byli různý druhy, ne? Já jsem říkal, mně to je jedno, dejte mě háčky, dejte mě 18, 16, 14, 10. A říkala, no jo, ale tady jsou rudořitky. Já říkám, mně to je jedno, já mám žiletku, jo. No, tak ze začátku teda, oni některý teda byli pěkně uvázaný, ty mušky. Nemůžeme říct, že znak... Znak Hradec Králové? Já mám od nich to tablo, člověče, to jsem zapomněl vzít. No a tak napřed jsem teda dostává od bráchy, on to nějak pižlíkoval doma, jo, a vždycky mě dal, jenomže já jsem strašně trhal.
Já jsem s tím plácal, protože oba, on byl samouk, v životě neviděl žádný video, v životě neviděl, jak se pořádně háže. No a já jsem se učil od něho, no a tak on mě vždycky nějaký muchy dál. No a potom jsem se dostal tady k tomu svěráku. Uh-huh. To byl chlap na Hastrmance a byla řeč, a jak si vážete mušky a kdo vám váže a tak. Takže to mělo dokonce už odkládací jako ramínko. Ale bylo to tam je klika. Takže i rotačák to už byl. Jasně. Myslím, to nefunguje. Funguje. Když to bliká, tak to funguje. Jo. To zdál do tak... Tam je vlastně ten zelený držáček, ne? No. Napříč je tam taková jako trubička. Uh-huh. Jo? A v tým je vlastně, tam jsou čelisti a z druhé strany to je na zašroubování, aby se to dalo spojit. To je jako matka a šroubek. A na koncu je klika, takový drátek. Vidím, no. Že s tím jsi mohl otáčet. No a toto v roce 1980 to byla revoluce. To, kdo měl tady u nás takový? Každý říkal, já jsem měl ten... Nějaký indický? Ne, to ještě ne. To ještě nebylo. Kombinačky. A někteří říkali, já jsem vázal v kolíčku na prádlo. Jo? Já jsem měl... On to vypadalo jak kovářský svěrák. Bylo to z laboratoře, to bylo na nějaké tyčce. To drželo skumavky, ale mělo to čelisti takový, jakoby... Víš, jak vypadá kovářský svěrák? Ne. No tak třeba, dejme tomu York, normálně uh-huh. svěrák, jo, taky to přibližuješ. A tak tam byl šroubek a tak v tím jsem vázal. No a potom tady tohle chlapík říkal, já vám to půjčím, protože říkal, vidíš to, tady tohle? Aha. To jsou, no... Alternativní čelisti, jo. No, ono se to, časem se to vymačkalo, uh-huh. ten materiál nebyl až takovej. Jo. A on říkal, já vám to půjčím, jo, za týden to dovezl na Hastrmanku a abych, když to budu nechat dělat, tak abych mu pro něho udělal taky kus. Dobře, tak se jim nechal udělat 10, soused byl nástrojář, no tak brácha dostal, pak potom chlapík, který měl v Učově chatu, jo, a měl přístup na háčky za 80 halířů. Takže se dělal bartra. Nemusel ořezávat, tak mě dal 300 háčků, na 100 se mu navázal mušky a těch 200 háčků bylo pro mě. Takhle já jsem získával, no a nebo jsem kupoval. Já jsem ještě nedávno se našel v sáčcích tam ty mušky starý. Neořezaný, no, tak to jsem taky dal jako do historie tam jako klukovi. Říkal, já to sbírám, tak říkám, tak prima, no. Hmm. No a potom teda... No a co materiály? Materiály, protože zase samozřejmě oslý můstek, protože vím, že ty materiály hodně jako si přizpůsobuješ, že barvíš, že prostě holíš prostě srsti a tak. Tak jak začalo tady toto? Jo? No protože to taky začal... to asi nebylo koupit pytlíček prostě. No jako... začalo to tak, že jsem matce vytahoval peří Z hlavce. Jo? Z polštáře, tak jsem vytahoval, ona pak říká, víš co, tady je jeden, tak si to tam vyber, to tam bylo jak ve slepičárně, rozumíš? No a tak jsem začal jako to třídit a dostal jsem, když jsme u toho barvení, tak dostal jsem od Francouza na Hastrmance avatar. Nymfu, to byla má první nymfa s kuličkou. Uh-huh. Já se nevím, jak se s tím háže. Já jsem s tím házel normálně. To jsem si se zapletl, protože ona byla těžká. No, dělej takhle. To nejde. Dovedeš si vzpomenout, který to byl rok? No taky tak nějak kolem toho 80. roku. Tak to je docela brzo. No. To v té době ty zatížené mušky ještě moc nebyly. No, no ale to bylo, říkám, to bylo z Francie. Ještě s kuličkou ještě. To bylo navíc. Z Francie. Uh-huh. Jo? A avatar to tomu říkal on, nebo ne, to si tak nazval ty? To je později, protože to mělo takovou barvu, ta muška.
A já jsem měl teda různý období, jo, měl jsem růžový, modrý a já nevím, olivový, a tak ten rok jsem vázal, nebo možná ještě další, modrý nymfy, jo, modrý štěty, modrý tělíčko, počkej, mosazný ovin, a spává jsem dával tady límeček a řídky černý nožky. Ale opravdu jeden, dva, podle toho, aby to nebylo moc, jo. A zatěžoval jsem to měděným drátkem, protože olovo jeden drátek nebyl, kuličky taky nebyly. Neexistovaly ještě, no. No. A já jsem tady právě na tu mušku, já jsem na to neměl žádné úspěchy, ale jedno na Hastermance klesla voda, bylo tam málo vody a najednou ji pustili zase. A ty to tam znáš, tam jsou dvě skaly. Jedna proti proudu je menší, tam je pro slepice, jak se to, pro bažanty. Uh-huh. Tam je takový přístřešek a oni tam sypou nějaký žrádlo. A 3 metry do proudu, tam možná ještě to tam bude, tak byl takový šutr, jak tady toto. A za tím byl jazyk a tam stával brácha často. A on je řekl, vole, tam je lípaný jak noha. Jo, já říkám, no dobrý, já zase takový oči nemám, no ale chodil jsem tam, nic jsem jako neměl, a v té době právě klesla voda a najednou to pustili z vyrovnávačky. Já jsem byl na správném místě, ve správnou dobu a mrskl jsem tam avatara a dostal jsem 45, jenomže z Hastermanky, z klidné vody, to je jak kapr, to není jak Viržínka. Jasně, jo? Z proudu někde. No. No, a já jsem měl tehdy šňůru, to jsem kupoval u Millera za 75 korun, to jsem neviděl, co kupuješ, to bylo podle barvy. Pak jsem přišel na to, že ta smaragdově, ta je taková zelená, je plovoucí, černá je potápivá, jo? Modrá je taková nějaká. Intermída. No a tak... Ale nebylo, to bylo stočený a bez jakéhokoliv popisu. Tak to jsem stříhal, protože ona byla oboustranně ujímané. No a tak jsem kdysi četl v rybářství, ustřihněte to, půlku nechte doma, aby se to neničilo na navijáku, protože když byla potom popraskaná, ne, tak si ho vyhodil, dal jsem tu druhou půlku. Jo, to je pravda. No a já na tu 15-metrovou, na tu půlku, jsem lapl toho lipana, ale ještě, že na té Hastermance to není žádný prout, ale tak taky mě potáhal, rozumíš, kam se mu chtělo. No a tak to jsem chytil. No, na avatara. Na avatara. A tak jsem říkal, no já bych potřeboval modrá slepica není. No a tak jsem zašel do obchodu, koupil duhu, poptal jsem se, jak se... No a tak ono se mi to líbilo, udělal jsem si různé odstíny, no a pak jsem potřeboval takovou nějakou rezavou, jo, není tady, no a to nebude, no rezavou, no, světle rezavou, taková slepica není, jak jsem chtěl, do červená rezava. No tak jsem zašel oranžová, červená, trošku jsem to pomíchal, výsledek byl výborný, tak jsem začal si barvit peří. No, potom brácha měl nějaký kontakty navinkovaný, jako jsou já už teďka. Jo? A tak nosil nosil hlavu bez hlavy, jo, a peří. No a tak jsem to začal je stahovat. Dělal jsem skalpy, začal jsem to barvit. No a když to stahoval, tak samozřejmě v dnešní době na YouTube člověk najde všechno. Ale v té době prostě jsi to dělal úplně intuitivně? Nebo prostě jako no, se skoukal na ten skalp třeba koupenej a podle toho jsi to udělal? Nebo ne, jak jsi na to přišel? Já jsem potom mluvil s někým, ten mě řekl, no to musíš jako rozříznout, stáhnout a buď teda nalepit na kartón. No tvrdý papír, no, jasně, jak, no. Z obchodu máš bedinku od rajčat, no. Tak to na to nalepíš, ono to z toho vytáhne tu vlhkost, jo. Taky jsem to solil, jenomže sůl je špatná na to. Někdo říká, já to solím, jenomže ta sůl ti zůstane v tom skalpu a jak vytáhne vlhkost, tak ju aj
natáhne. Jasně, jasně. Jo? Tak to jsem zavrhl. Tak pak jsem to dělal tak, že jsem teda to trošku osušil, ořezal jsem, co šlo nejvíc, ty blány. Jasně. A tuk, jo, pryč. No a potom kysličník, 33% jo. A to jako vyčistil tu kůži ze spodu. Tu živočást. Uh-huh. To ti vysuší, jo, a udělají se takový, jako když máš lupy. Jo. Tak to tak vysuší a pak jsem to pěkně voškrabal. Já jsem teda historicky udělal pár jako skalpů a dostal jsem radu, jak jinak, od Jardy Nováka, který mě tady v tomto jako vedl. A vlastně on mě poradil, jsem dostal koroptve celý, zmrazit a potom vlastně vytáhnout z mražáku a jak to prostě postupně roztávalo, tak se ta kůže tak jako začala na tom těle hýbat. Aha. Jo, a jak prostě to tělo bylo ještě zmrzlý, ale vlastně ta kůže se hýbala, tak to bylo jednodušší prostě to odpreparovat. Já jsem to tam zaregistroval, ten mrazák, ale mě to nenapadlo. No, že vlastně to nechal potom jenom odrazit, jo, prostě to tělo bylo pořád jako kostka ledu, ale potom se to dalo z toho sundat a samozřejmě měl jsem problémy, že jsem to dal prostě na papír, teď jsem to, nebo na ten karton, tak jsem to měnil několikrát, pořád to prostě, nebylo to tak zkrátka esteticky, jak když si to koupíš od Vejnáru. No to jo, já jsem nepřestřelil, když řeknu, že jsem udělal v životě 1000 skalpů. No. 1000, ale i celý ptáky. Jo? Protože mám dojem, že jsme měli s tím Novákem zase společného dodavatele z Bažantnice v Jinačovicích. On mě říkal, Vitula, já nevím, jestli ještě žije, Vitula myslivec z Jundrova. On tam byl správce. To tam měla vysoká škola zemědělská, nebo kdo tam měli tu Bažantnicu. Tak tam byly stovky koroptví, stovky perliček, ty křepelky, no spousta všelijakých ptáků v těch voliérách a oni tam měli velké úhyn. Já jsem tam jezdil denně, skoro denně, a byli jsme domluveni s tím ošetřovatelem, že mě do kyblu tam a tam vždycky dá ty uhynulý ptáky. Já jsem měl třeba 4 koroptvě za týden. Jo, ale oni měli všechny vyťukano do hlavy díru. Jak se mydlijou mezi sebou, že? To je slabý kus, já jsem se ptal, proč to je. A on mě říkal, ten ošetřován, to je tím, že to hejno si ty slabý jedince selektuje pryč, no má je ubijou, jako jo. Hmm. Že chcou být jako zdraví, to jo. No a tak... Přirozený výběr. Tak, vlastně. Tak. A oni právě na těch slepicách a koroptých a vším zkoušeli účinek léku. Jo? Aha. Jasně, prostě klinicky testování. No, tak jsem tam asi 3 roky chodil a potom jsem říkal, teďka už končím, to bylo v létě, já jsem to vždycky donesl doma, už tím byly červy. Tak říkal, tak já až zase na podzim, jo? Jasně. A on říkal, dobrý, a pak jsem napřijel na podzim, akorát jen napřivítali psi, on tam měl, Vitula tam měl malý jezevčíky, jo, krmil to šumkou. ti psi vždycky, když viděli, že jede, tak za ním, že on šumku a honí na něho. No a tak odsaď jsem měl spousty a spousty skalpů a on mě právě říkal, chodí senka, on ho nemenoval, jeden muškař závodník. A on si tady ode mě bere, nebo že brál, no a že už... No a tak 3 roky jsem to asi... No Buko, ten vždycky, když šel okolo, tak... Co máš? Jo? Tak vždycky odvezl nějaký skalpí, no a říkám, akorát tady to za to hlavou to bylo vyklovaný, no. A začal jsem je potom barvit, jo, ty skalpy, no to už byla zábava, já už jsem pak tím byl posedlej, já už jsem omezil ryby, protože ono to dá nějakou prácu, já nevím, třeba 10 těch ptáků oskalpovat, uložit to tak, aby to vyschlo a starat se o to. A pak už i to barvení mě zabíralo dost času a
já jsem právě rád dělal různě odstíny, jo. No, ale to už jsme se zase dostali. No, jenom by mě zajímalo, protože vždycky tady to samo doma, prostě když člověk jako dělá, protože svýho času jsem si mixoval třeba dabingy, jo, prostě u Tomáše Starých Fojtů ve sklepě, prostě mlýnek, jo, tak mě to ukazoval, jak se to dělá. Samozřejmě já jsem to otevřel, prostě mlýnek na to, na kafe, otevřel jsem to ještě, když se točila ta vrtulka, takže prostě celý obývák. A prostě. To jsi měl po naučení po celý život. Přesně tak, potom už jsem věděl, že musím počkat. Nicméně, jako člověk si namíchá unikátní dabing, který mu funguje, samozřejmě fantasticky, prostě na to berou ryby, ale potom už ho nedokáže udělat znovu ten stejný. Mě zajímá třeba u toho barvení, jestli jsi dokázal jako prostě znovu úplně stejnou identickou barvu udělat. No, neměl jsem to až tak doladěný. Já jsem si dělal poznámky, protože potom od té duhy jsem jako odešel, jo, protože to byly začátky, to bylo, no a dostal jsem barvy 4. Černou, červenou, žlutou, modrou. Jo. A to se potom míchá mezi sebou, na to je takový vzorec, jak třeba kadeřnice mají, oni tomu říkají barevné trůhelník, nebo jak. No, kolik má dát té, které té, prostě. Které a vyjde tato. A vyjde, jako, vyjde to, jasně, no. Jo, jako, jo. A to se jako odvažuje jako nějak na váze nebo ale, no, tak, kapičky, nebo já nevím, jak to je, to bylo v pigmentech, to bylo jako jak mouka. Jo. Jo, tak to já jsem zkoušel. Vím, kterou barvu mám dát prvně a kterou přidávat. Jo. O tom se nebudem jako rozvádět. Jasně. Ty to dělat nebudeš. Ne, určitě ne. A to by bylo, spíš to zajímá jako historicky. A tak, prostě, jsem, jako. Tak jsem vždycky vzal bílý péro, nechal jsem to uschnout a viděl jsem, jo, je to ona, anebo musím přidat zelené trošku. To se dává po troškách. S ní musí být strašná práce. Ale je to takový dobrodružství. No to je jako jednoznačně. Hlavně prostě, když vidím tvoje, pro mě hlavně nejhezčí mušky jsou prostě mokrý mušky. Jasně. A na těch mokrých muškách tady zrovna tady ta práce nejvíc vynikne. Jo, protože v dnešní době nymfy prostě to se naučí každý vázat během chvilky, ať už perdigonky nebo klasický prostě jako, jo, to je prostě fakt jako relativně jednoduchý. Suchý mušky samozřejmě ano, křídlovy jako můžou být složitý. To já vůbec nedělám, protože mám jednu jedinou mušku, že jo. A já vím asi kterou. Jasně. Potom teda ještě prostě Viktorky používám samozřejmě. Jo. No nicméně prostě u těch mokrých je to nádherný, jako jo. Že tam prostě vynikne jako ty barvy. Takže to prostě jako chápu, že se do toho úplně prostě jako zamiloval, jako no. No a já nevím. O těch dabingách, tak jsem barvil zajíce, králíky, všechno možný. A to jsi asi neviděl. Já tam mám ten Lexan. Víš, co je Lexan? Průhledný ty tunílky, do kterých se dávají dabingy. A jo, to mám taky, ale jsem nevěděl, že se to jmenuje Lexan. To se jmenuje Lexan. Já tomu říkám polikarbonát. Polikarbonát, no. To je zásobník, jako no. Tak já jsem si nechal udělat, zastřešit terasu. Jo, a tak a ze zbytku, jsem, jo. Tak jsem tam měl takový metrový zbytky, tak jsem to nařezal, naplnil a mám to tam na Facebooku i focený. Tam to jsou stovky snad různých barev, ale to namícháš třeba žlutou, do ní dáš zelenou a přidáváš a mixuješ a ono ti to nějakou barvu dá, jo, a pak dáš víc té žluté, takže máš odstínu. Já vím, že je olivová, uvádí se, že olivová, kolik znáš olivových? 2, 3. Jasně, no. Uvádí se 21 odstínů. Já jsem znal 9, to jsme se o tom bavili ještě na mrku, tak jsem říkal taková. A pak borci začali, někde vyhledali, on v tím není žádný moc velký rozdíl. Ale je tam jiný postup možná. No a když jsme u toho barvení, tak mě chlap požádal, abych mu obarvil peří. A já říkám, jakou barvu? Tak mě to začal popisovat. Já říkám, ty máš knížku od Macháčka. Hele, něco tady strašně vrže. Musíš si dát tu nohu, já nevím, jestli to opíráš o to.
Jo, že prostě strašně, ono to bude slyšet. Podlej si to až na ten koberec. No. Aha. Ty máš knížku od Macháčka, já mám knížku od Macháčka. On má vzadu vzorkovník těch nití. Jo. Tak tam má třeba těch zelených, tam má, já nevím, několik. Tak jsem mu řekl, vyber si, napiš mě číslo té nitě. Jasně. Já podle toho... Vzorkovník, to, jasně. Tak, a tak jsem dal tu nit, protože jsem měl, dal jsem mu obarvený pírko, k tomu vyfotil a nebyl tam mezi tím žádný rozdíl. Ty blaho. Byla to teda piplačka a barvil jsem volavku bílou. Jo? Tak byla to piplačka, no ale rád jsem se s tím pochlubil, já, jak hodně lidí, no, já jsem ješitnej, no nejdej to vědět, no. No a takhle, otázka na tělo. Myslíš, že ta barevná prostě nějaká niance, jako ten rozdíl, je pro rybu důležitý, anebo spíš pro tebe? Je důležité tebe? Pro mě. Já jsem si to myslel, že prostě vizuálně jak to vypadá. Je to důležitý pro mě. Že mě si dělají prdel rozumět, že vážu papagáje. To ten Robert Milan, já nevím, z Kubína, ten závodil, tak jeho otec, možná znal si jeho otca, to byl taky závodník, jezdil tady do Doubravníku na závody. No. Tak říkal, to jsou... Počkej, musím dát toto. No ukáž. Tak. Aha, to nemůžu. Tak si to na chvilku sundej. Potom to uděláme ještě venku, fotku. Počkej, a tam máš co na tom tričku? To mě řekni. Ty. To jsou českoslovenští vazači much. Super. Mám to napsané na zádech, ale nebudu se vyslíkat. To je skupina. To je skupina, no to ještě probereme, ty tvoje všechny skupiny. No já jsem se z většiny skupin teda odhlásil. Jako myslíš facebookových? Jo. A důvod? Já nevím, člověče. Já jsou asi divnej. Protože, to jsme všichni. No jo, ale mně není potřeba, aby tam na mě nějaký 18-letý kluk, který sotva začal chytat. Jo, tak dělal na mě rameno. Jo, já jsem chodíval jeden čas s košíkem. Říkal, nějak divně to, nějak to. Tak. Já jsem chodil s košíkem, do kterého jsem si dal pití, svačinu, všecko možný. Zkrátka měl jsi to jako zavazadlo. Já jsem to jako zavazadlo, nosič. Jo? Dal jsem si do toho krabičky s muškama, dal jsem si do toho, já nevím, cívku, nebo jo, ať to nenosím. No a tam nám je pořvávali šeliaci, masařka, bude důchod, důchod se jde, vole, ten zase má plné, já jsem už kurva nežral rybu. A tak, ale to na tebe pořvával někdo jako... Rybáři. No, ale na ulici, ale ne na Facebooku. Ty jsi říkal, no že ne, no rybáři u vody. Jo. No a potom mě vyvraceli třeba takový, co jsem měl vyzkoušený. Jo, leta ošahaný. Třeba mě do toho začali, třeba do toho barvení mě začali, a tak jsem si říkal, mě to není potřeba. Tak je pravda, že člověk měl eliminovat jako nějaký negativní prostě jako no. Věmy. Jo. No a tak já už teď odpovím na co chcu. Jo? A já jsem mýval... Počkej, já se napiju. Já ti dám pití, počkej. Já mám. Ale kde je? Počkej, já jsem si říkal za... Sklín? No tak asi nemám. Já ho nemám za sebou. Minerálku můžeš? Můžu, no, ale... Počkej tady mě. Pacha jenom na to vrzání. Na zdraví. Na tvoje. No. Že ono to vrzání je tam strašně slyšet. Víš? Jo, tady je to. Ta voda, já mám vodu s citronem, víš. Takže zkrátka tě to nebavilo v těch skupinách prostě být poučovaný, když máš něco no, za 30-40 let vyzkoušený. Já myslím, no. Jo, tak já to jako taky chápu. Je pravda, že prostě samozřejmě ta anonymita toho internetu, byť na Facebooku třeba vidíš, kdo tam na tebe jako vyskakuje, tak těm lidem jako dala nějaký dojem, že
si můžou dovolovat, jakože ta slušnost trošku jako šla do pozadí. No. Tady toto jsem si udělal, víš, jak je strojek na grilování? Jo, to vím. No. Tam je toto se dává tušková, ta monočlánek. Obrovský monočlánek. No, to jsem si udělal z instalatérských trubků, svorky. Takže na nějaký UVčka, jo, nebo na nějaký epoxidový mušky. Jo? Tak, já jsem dělal jsem hodně popry hladinový, ty jsem barvil, dal jsem hřebík do vrtačky, dal jsem si tam kus takovýho, to se jmenuje styropor, jo, šmírglem jsem to opracoval, udělal jsem hlavičku a pak jsem to nalakoval, dal jsem to tady do toho a ono se to točilo. A toto je setrvačník, hned ti ukážu možná, nebo... Na knoty? Na knoty. Odhaduju. Jo. Ale já to tady nemám. Čo? Vím, že v dnešní době už se tady tyto všechny věci dají jako různě koupit. Já je vůbec. Já jsem si udělal ten strojek na to, na ty knoty. Jo. Ale používáš ne, ty knoty? Vůbec ne. Já to nadabuju. Já jako používám knoty pro jeden druh mušek a to jsou štičí streamery. Jo? Velký. Jo, velký, že prostě opravdu koupím přímo hotový. Chystám se, že bych to třeba jako si aj umotal sám, ale ty fakt jsou jako perfektní a oni jsou různě namixovaný, že ať už prostě umělotina, nějaká flash a tak dále. Já vím, já jsem viděl video, jestli to řeknu, Mark Petitjean. Jasně, no. Ten právě má hodinový video o tom mixování a o tom, a potom jak dělá ty tělička. Jo. Tak já jsem si udělal takovej velký ten přípravek. Jo, tak mě to dělá takový knoty. Udělal jsem teda perfektní. Na ty štiči, jak říkáš, tak jsem dával takový kusy, mm-hmm. jo, všeho možného. A tak jsem to namotal na háček a udělal to krásné, mm-hmm. husté stromeček. To a ono se to hemží krásně. Teďka jsem si koupil a ještě jsem to pořádně nevyzkoušel od Lunu dlouhou pinzetu. Jo, opravdu. Takhle bych řekl jako dlouhou. A oni mají video taky zase samozřejmě na YouTube, že prostě normálně si nastříháš ten matroš, dáš si to do pinzety a potom to rovnou vložíš vlastně do smyčky. Takže eliminuješ jako, já jako se trošku bojím, že se to rozháže, že jo? Taky myslím, že to není uspořádaný tak hezky, jak to máš v tom dráteným knotu. No a když se tě zeptám, taková otázka prostě možná indiskrétní, jaký drátek na ty knoty používáš? Já jsem dával měděnej. Točil jsem a on se potom, až to bylo stočený, až už bylo velký napětí, tak v té smyčce praskl. On praskl. Takže to bylo znamení, že to je akorát. Jo. Jo, tak to... Ale to je potřeba umět. Já jsem se právě ptal, byl jsem u Klímy a tam byla ta paní a ona říkala, že to dělá, nebo no, prodávali to. A ona to asi dělá. Jo. A měla to krásně teda na čepeřiny, ale mě se to vždycky tak jako zežmolkovalo. Ona říkala, že tam je moc té podsady. Jasně. Ono kolem toho drátu se udělala taková plst. Jo, jako přímo v centru. Jako. Ono se to musí vyčesávat. Jo. Uh-huh. Tak jsem si pár udělal, zkusil jsem to namotat na háček. To jsem říkal, toto dokážu. Ručně. Jo. Tak potom jsem teda, toto je výborný, ten setrvačník, do toho drcneš a toto je litinový kolo, to je takové průměr, nic velkého. Uh-huh. A to se točí, rozumíš, a to vidíš, jak se to stáčí a ty to můžeš usměrňovat. Jo. A na ty štiči, tak jsem udělal taky. Jo, udělal jsem pár knotů, ale... Kdybych se tím živil, tak bych to dostal do ruky. Jasně. Ale na to, abych udělal tři nebo to nic. Ale další, kdybych se tím živil, tady to je. Nevím, jestli to znáš. To jsem koupil od Buka. Pinzetu. Já ti řeknu ten princip. Bylo to video u Slováku, pak to stáhli. S tím uděláš, dáš tady tím způsobem, jak to je, dáš za špičku,
dáš tady ten to pírko, tohle stáhneš, jasně, ty čelisti se stáhnout k sobě, uh-huh, a vidíš, že ta špica je taková zúžena, to pírko natáčíš a máš levo a pravou stranu naspenty, to je. Aha. Tohle. A jo. Rozumíš tomu? Máš jedno CDC, no. Dáš to za tu špičku, stáhneš ty... Jasně. Načepíříš na kolmo, jasně. Tak, no. tak. Chytneš to a ty to otáčíš, natáčíš ten brk, no, a ono ti to dělá ty křídla. Aha. Mm. Už jen buko. Jasně. Já jsem potom našel na FM Fly, to je Šebesta. Jo, Roman, no. Tak ten prodával 3 takové jehlice. No, máš jehlušici třeba. Tak 3 a mezi toto dáš, tady to brko, stáhneš to a krásně to natočíš a potom zase takový jezdec a on se to povolí a máš, jo? Mm-hmm. A tak to je, myslím, tak všechno tak, z toho. Takový speciality je používáš. Jo, já jako jsem klasický, jako já, bobína prostě, finisher, jo, to je tak jako maximálně. Ale jo, pomáhám si samozřejmě. U mě bylo štěstí, že já jsem začal relativně pozdě, což byla nevýhoda, protože zase nebylo tolik ryb, ale štěstí, že prostě ten materiál a háčky už byly. Jo, takže já jsem vlastně tady s tímto tolik neválčil. Aha. Jo, takže prostě mě tady ty vaše pionýrské doby jako fascinujou, protože vy jste tolik času museli strávit tím, než jste prostě jako vůbec dospěli k tomu, že jste šli chytat s nějakýma muštěma. A těch slepých uliček, co jsme absolvovali. Takže já jako na jednu stranu říkám, jsem třeba mrzí mě, když mě Bob Stojan vykládal o tom, když se otvírala vlastně Vranov, jo, prostě a celá Die, jo, jak se tam chodilo na obrovský ryby, protože to bylo hraniční pásmo, kde nikdo nesměl, takže se tam chytali obrovský ryby, tak to já jsem nezažil, protože já jsem začal chytat až později. Ale zase jsem rád, že prostě nemusím řešit prostě háčky a prostě materiály. Jako jo, že to... Ale zase ryb je míň. No. Nebo takhle, ryb je hodně, ale malých. Jako, no. Já jsem byl dvakrát na Dii, teda když spadly za ty dráty. No. To jsme jeli, já ti nevím kam, já si nespomínám. A šli jsme ze strašně prudkého kopce. Lukov nebo Podmolí, no, to je jasný. Podmolí, no. Tak. Strašně prudký kopec. Teďka to bylo 1. května. Zima jak svině. Tehdy to bylo někdo vatované kabáta. Baťáky, rozumíš? Teďka ještě jsem měl ty holinky, nebyly broďáky. No a to už jsem šel teda v těch holinkách. No ale teďka brácha říká, v prostředku je hranice. Tady se rychle musíš hlídat kolísání vody, to je to najednou nastoupí a zůstaneš v Rakousku. No a, musíš do Hardegu potom. No a tam byly hrozný šutry, no a najednou slyším, zpátky, brácha mě volá, že se zvedá voda, já na to nesu zvyklé tady na tým, na Svratce. Na Svratce, když stoupá voda, tak to pomaličku, no tam to byl, rozumíš. A tak tam se mi to moc nelíbilo, i když to bylo v té době, že tam byly velké ryby, ale ten kopec zpátky. No já jsem právě chodíval na večerní sběr, nebo prostě večer a tam taky jako potom jít tím jako lesem, nahoru, sám, s čelovkou, kde ti prostě sem tam něco zašustí. Jo jako nebylo to moc příjemné. Jako byl jsem tam docela hodněkrát. Tady se mě líbí jako prostředím, ale je to jako těžká voda a bohužel je hodně prostě zničená samozřejmě kormoránama. Jako, jo, že prostě už, a tím, že se tam nesadí vlastně vůbec duhák, no. Jo, že to je jako národní park, jenom přírodní, jako původní ryba, tak ta obsádka je tam samozřejmě prostě hodně slabá. Jako, no. No, brácha byl teda, já nevím, moc lidí ho asi nezná, ale on byl takovej, měl to od Boha, jak se říká. On teda uměl chytat, jo. Uh-huh. On s nikým jako nezávodil, on na závodní nebyl, ale myslím, že by byl dost dobrý, no. A tak na tu Dii jezdíval, jo, a chytal pěkný ryby.
Já jsem tam byl teďka, protože tam jsou kamoši, vlastně, co byli taky na muškařských školách, ať už Rostík Jordán, nebo prostě další, jo, Pavel Majdl, nebo Honza Šula, jo, prostě, takže ti kluci jsou od tam, jo, ze Znojma, takže občas jsme se tam viděli, jo, párkrát, takže jsem tam zajedu, ale moje zamilovaná řeka je Svrtka, jako. Jo, to já prostě jsem jezdil rád na Jihlavku, tam pod Mohelno, do Čerťáku a tam byly pěkné ryby, no, ale už je to tak jak všude, no, teďka už je to jenom v radosti. Tak, to jsme probrali jako začátky, co tady máme? Neboj v klidu. Svěrák jako, tady máme. Zdaleka nekončíme, jako no. Barvení, dabingy. No tak to si dělám sám, no, dabingy. To já to ostříhám. Takže ty vůbec nejdeš jako do obchodu, že by si skoupil nějaký přesně tak. Já chodím, ani do toho obchodu nechodím, já se nechám posílat. Ale už ani to ne, protože jsem odhadl, že má asi 3000 háčků prázdných. Jo? Takže není boha, abych to vyvázal. Jak je háčky preferuješ? Tak nemáš nějakou značku? Ne, jako ne. Prostě musí ti sedět prostě. Admirála tam mám tam. To ještě jsem kupoval. Admirály to se vázali vždycky jako ty blešouni na ně, že jo? Prostě, no, VMC, no. VMCčko, no, jasně, no. Mám tam Hanáka, mám tam Dohiku, TMC. Já mám takovou směsku. Jo. Já to řeknu tak, já když jsem viděl, že mají někde o desetních slevněný, já jsem takový, já za to nemůžu. Jo? A teďka jich máš 3000. Teď jich mám asi 3000. Jo. A to nemluvím o tím, že tam mám teda hromadu háčku, mušek použitých a já jsem dřív ořezával, protože to nijak nešlo. Když nebyly háčky, tak co jsi chtěl dělat? No, tak se to ořezalo, vázalo se dál. No, ale já to dávám do krabice a pak to posílám do jednoho muškařského kroužku a ještě třeba těch mušek, já nevím, 500 tisíc, tak to tam pošlu pro děcka, no oni si to ořežou a vážou si sami, nebudu říkat kam. Jasně, ale jo? To se může každý vybrat nějaký svůj dětský kroužek, který mu může pomoct. Že? No, všichni toho máme tolik. Jako, ale že dřív jsem ořezával. Protože a věřil jste mu se potom? Jako, protože, a proč ne? No, kvůli ostrosti háčku, ostrosti Ježíš, jako té špičky. Ale jo? Ostrost špičky. Já když jsem viděl, že je třeba. Dřív ty se tak netupili, člověče, ty háčky. Dneska něco drbneš a máš tu špičku, máš vychýlit. No, protože je úplně jehlovej, super jehlovej hrot. No a tak vezmu, mám tam takový jemný barousek, speciálně na háčky, tak to můžu přelíznout. Jo? Jo. Já to mám teďka na tloušti a tloušť, ten vezme vohnutý hřebík a drží. Tak když to není 60. Když už jsme u těch háčků, já mám někde doma vyfocený, když už jsem byl úplně na dně, tak jsem zajel do kšeftu, koupil jsem si dvojháčky na sandáty, jak se dělali. Ustřihl jsem tam tu jedno ramínko. Tak, přihnul jsi to, jo, prostě. Tak. Udělal jsem si na to mušku. Oni byli tupí v podstatě. To byl hrozný drát. Ale občas se na to něco chytlo a ta ryba měla zájem. No tak, no. To nikdo dneska nepochopí. A vzal jsem háček s lopatkou, na to se nacinovával očko. Očko z drátku mosazního. Jo? Takový jsme byli magoři. No tak, protože nic jiného nebylo. No, že? Jako, no. No, potom si pamatuju, že jsem dělal něco jedné učitelce tady, nějakou službu a ona, že má v něm, co, jako za peníze, já říkám, nechci peníze. Ona říkala, že má v Německu příbuzny. Já jsem říkal, víte, já bych chtěl háčky. U nich to je dostupný, jo, a Vonžecenka pojede na Velikonoce, tak jsem, no, a jenomže to byl nějaký, on chytal na mořu, tak on neviděl o muškaření. Nic, koupil kramle, rozumíš? Je to dobrý, pane Jílek? Já říkám, jo, tak nemůžeš ji říct. Jste ještě někam, tak, jasně. No. No. Co tady máme? Barvení, no tak
Říkám, to, ono se to dá naladit, jo, když se domluvíš podle těch odstínů nití od toho macháčka. Víš, co tam je vzadu? Vzadu tam má takový nějaký svý produkty nebo něco. A má no, tam... oni to udělají dobře, protože oni vlastně vydali, že jo, dvě nebo možná i tři knížky s vázacíma postupama, že jo. Ale zároveň jsou to de facto katalogy jejich materiálů. Reklama, jako, ano, ano. Jako a... velice chytrý tak jako no. No a tak ono to jde. Chce to trošku jako trpělivosti. Tady je Mortul. Mortul. To jsi mi už vysvětloval. Slyšel to někdy? Moravský tuleň? Jo. To jsi mi říkal do telefonu, tak to vysvětlu posluchačům. To je podsada vyčesaná, zvláštním způsobem získaná, teda to není vyčesaný, podsada z divočáka. No počkej, a zvláštním způsobem to samozřejmě jako prostě hnedka budí můj zájem. Jako jo. Co to je zvláštním způsobem? No, mám to nafocený. Kamarádům jsem to, no já jsem to teda publikoval několikrát. Není to tajemství, ale vemeš kůžu z divočáka a takhle mezi prsty vemeš štěty dlouhý, jako jo. Štěty. A odřezáváš to těsně u té škáry, u kůže. Uh-huh. Nemůžeš to ořezat celý, jako, ale pokouskat děláš takový snopečky. Já jsem si je dával jeden vedle druhýho. Takže žiletka nějaká, jo, nebo skalpel? Ostrý nůž. Ostrý nůž. Velice ostrý nůž. Jo, a protože ono skalpele a žiletko by to nešlo, ono ty pesiky takový, ty jsou tvrdý. Jo. Tak to vezmeš a odřezáváš to, jako kdyby jsi vzal šnitlík. Jo. No a tak to dáváš vedle sebe, až to máš ořezaný, co potřebuješ, tak vemeš opět zase ten snopeček, vemeš na vlasy hřebínek. Hřebínek. A z toho vyčesáváš, tam je podsada. Tu podsadu je mnou. Podsada. Jo. Ta podsada, ona je... A pesiky zahodíš, jako jo? No nemusíš. K tomu se dostanem. To všechno se zužitkuje. Využiješ všechno. Jo. Ta podsada, ona je mastná. Uh-huh. To znamená, že když z toho uvážeš pupu, takovou nějakou rozvrkočenou, to je takové nepodajné materiál. To není měkký, to je nepodajné. Jo, ale když to trošku jako zvládneš stočit... Uh-huh. A uděláš, natočíš to na háček, tak to je takový rozplizlý tělo, jo, který plave. Když tomu dáš právě z těch pesíků, ten pesík... Tykadýlka, jo? Tykadýlka. A on se na koncu, ty pesíky se rozdělují, to vemeš, rozděláš to, máš dva a můžeš to, pořád to můžeš dělit, až je to tenký. Jo, a tak když tam dáš ty dva pesíky dozadu na tu pupu, to je nezničitelný, to je jako když tam dal silon černý. No ale můžeš jít tak... A to jako vlastně z toho jednoho chlupu ty je můžeš rozdělit na x jako menších. Jsem vůbec nevěděl. Jo? No. Já vím, že se tady ty chlupy dávají, jako jo, ale nevěděl jsem, že se dají vlastně dělit na menší a že mají až takovou pevnost. Samozřejmě ty pupy jako znám s těma dlouhýma prostě jako tykadlama. No, tak a to je zajímavé. A právě to je, je to v různých barvách, je šedá v několika odstínech, není teda pod 50 odstínů šedí, ale podle toho, jak je asi starý prase nebo co. Jo. Takže to myslíš jako, že přírodní jako nebarvená, nebarvená. A potom je asi zesele nebo to bude něco, to je světlý. Uh-huh. Takže je to takový jako slonová kost. Jo. Takže to je taky výborný na ty pupy světlý. A to tam hodíš a většinou ti to urve, ta ryba. To je rana jak svině na pupu. Pupování nádherný styl. No. Než jsem se to naučil, teda než jsem přišel na to, kdy mám sekat, že radši nesekat, jo, tak jsem, a to bylo vždycky v čerťáku, když začali sbírat, protože tam hodně těch chrostíků je, jo, a jak začaly pupy plavat, tak to byly rany. A to se jim zkracoval furt návazec. No a Mortul, toto zase pojmenoval Pepa Jehlička, jako moravské tuleň. Jasně. On to ukázal Zemanovi v Praze. Jo. Ty vole,
ať pošli pár pytlů, jo, že to tam budou prodávat, protože se mu to líbilo. Já jsem to potom barvil různě, jo. A mám ještě tam trošku, no ale ono to se taky dá odbarvit úplně jako, jak ženský, když si odbarvují vlasy tím blondorandem, nebo co to je, a kysličníkem. Jo, máš, dneska máš babu, má černý vlasy a druhý den má blond, že poje se na cigánky, černošky, no. Má blond vlasy, no tak to jedině chemicky, ne? No tak to taky se to dá, no, s tím, to mě právě řekla kadeřnice, že si tam máš dát do staniolu, tak jsem dělal... Lázně? Dělal jsem peří z bažanta. Jo, to je hnědý nebo takový. Já mám červený, mám modrý, mám žlutý. Viděl jsi někdy takového bažanta? No, jasně, že ne. On hledá zlatýho, no, trošku. Tomu se dostane, ty brďo, to je. A tak to namažeš, jak ženský si namážou toho pěnou, ne, a zabalíš to do staniolu. No pak to opláchneš a ono je to, není to čistě bílý, ale takový taky světlá slonová kost a s tím už se dá něco barvit. Takže uděláš krásnou zelenou, jo. Ale to černý, ty fleky to nevybarví, nevím proč, a to je na tím krásný, potom máš tam takový ty paprsky, uh-huh. Jo, a ty flíčky. Já to mám, když si mě pojáš na profil, tak tam mám fotky, alba a barvení, no, tak tam to bude. Mám volavku, jsem barvil na olivovou, nebo na fialovou, jo, ale tu bavší. Uh-huh. Je popelavá a ta druhá je... No to tu... No. A tak to uděláš právě, ona je taková šedá a když to dáš třeba do kyseliny pikrové, to udělá úplně krásný. S pikrovkou já velice rád dělám. Jo, tento výraz, tento název už jsem zaregistroval, jak se tam občas bavíte jako no, ve skupině. Pikrovka, no. S pikrovkou hodně barví o irové. Já jsem tam ve skupině u Iru, jo, jako... Na výzvědách, jo? No tak jsem se tam přihlásil, oni mě přijali, jo, a tak... Tak zrovna oni mají jako úplně neskutečně barevný. No. A prostě takový jako já fakt mám, já komplikovaný mám, mušky. Já jo? Mám právě v oblíbě ty jejich mušky barevný. Mám to tam taky... Sojka, že jo, takovýhle věci. Navázaný mušky, mám to tam, no, u sebe, když tak někdy můžeme podělat. A tomu právě říkají Slováci papagáji, jako papoušci. No. Protože to je hodně pírek a každý je jinak barevný a jsou to takový výrazní, signální, jo, takový světlý. No, oni jako, tam, hlavně mají ty mušky strašně složitý. No a mně jako, se to právě líbí. Jo, tak já, a chlupatý hodně jako palmerovaný. No, a tak ten mortul... Jo, tak to jsme se... To ten Pepa Jehlička, tento... No takže viděl jsi na tom Majland nebo ne? No, já jsem na tom Majland neviděl, ale já jsem teda řekl, ale to myslím vážně, kilo mortulu, kilo zlata, to se tak vyvažuje. Jo, že jako hodně práce. Je s tím hodně práce. A tak tam napadlo někoho, že jeden muškař zaměstnává Vietnamce. A oni, když nebudou mít práci, to jsou ženské, které dělají někde v dílně, dělají sezónní práci, dělají na šest svatý, dělají ty věnečky. A tak, co je potřeba, tak oni, že jsou šikovní, sedí u toho brbentího, že by mohli dělat mortul. Ale říkám, hoši, to je, ono těch kůží může být dost, jo, těch z divočáků. Ale dělat to můžeš dělat jedině pro sebe, pro kamoše a dost. Jasně. Na kšeft. Já říkám, já na kšeft nemusím dělat nic, protože já radši půjdu do lesa k vodě, než bych dělal vázal muchy na kšeft nebo cokoliv. Já dřív, když jsem posílal ještě do světa fotky mušek, tak jsem dostával nabídky, abych vázal jako do obchodu. Já říkám,
oni od Aše na západ, ti lidi, nemůžou pochopit, že mě nezajímají peníze. Mně stačí to, co mám, jo, a abych vázal, seděl celý dny a to ne. No, to se celý dny nedá dělat, jako jo. No. Jo, znám jako, že několik profesionálních vazačů, kteří stejnak z toho zběhli, protože prostě pochopili, že to není jako na 8, jako pokud se tím chceš uživit, tak opravdu to musíš dělat 8 hodin a minimálně jeden den v týdnu zhánět materiály, že jo, prostě nějak to řešit, aby si je měl levněji, jak normálně. Jo, takže to jako plnohodnotné zaměstnání, to už teďka dokážou dělat v Keni, že jo, prostě a na Sri Lance. Jo, oni jsou, člověče, oni jsou dobří. No, jsou perfektní, jako my jsme byli, jsem byl u Bazila Šilce, což je Ir, borec, který se vlastně živí tím, že provádí na Koribu, jo, na tom obrovském prostě jezeře a plus má přímo jako ubytování na břehu toho jezera. A když jsme tam, my jsme tam byli s Lubošem a s Peťou Hučkem a s Frantou Hanákem a přišli jsme do místnůstky, taková jako špajza, jo, prostě, a tam bylo prostě vždycky krabičky po tuctech, jo, jak oni to prodávají. A těch krabiček tam bylo tisíce. Tisíce prostě od prostě podlahy až ke střeše, ke stropu. A my říkáme jako, co to je, to jako, kde to vážeš, ne? A teď on vytáhl tu mušku, ne, a říká, no, to vážu prostě na Sri Lance. A já říkám, jak na Sri Lance? No, oni mě oslovili a říkali prostě, že jako to uvážou líp a tím pošlu prostě nějaký vzory a že to uvážou líp, jak já. Yeah. A já říkám, ty, jako ty vaše mušky írský, že teď jsme se o tom bavili, to je přece strašně složitý, to tam měli je učit a ukazovat jim. Ne, já jsem jim poslal jenom ty vzory a měli pravdu, poslali mě naspátek a bylo to lepší. Teďka, že jo, tam jsou perličky, teď jsou tam prostě jungle koky, teď jsou tam různý prostě speciální pera, jo, prostě, jo. Což není jako úplně jednoduchý a oni to museli, že jo, v uvozovkách analyzovat, jo, prostě tu mušku, sehnat ten matroš. Rozdělat. Rozdělat a no. Potom vlastně potom zase složit, jo. No, no. A uvázat a říkal, že od té doby bere od nich, jo. Samozřejmě ty ceny jsou potom jinačí, jenomže, jak se říká, minimum order quantity, prostě minimální množství tam je jako v tisících, jo. Takže, a vím, že jo, Fooling Mill jako další firma, která se zaobírá jako prostě prodejem hlavně mušek, tak váže asi v Keni, jo, v Africe. No, v Keni, no, a právě od toho jednoho mě pořád chodilo nabídky. A on váží hodně z toho foamu, takový ty broučky. Mně se to líbí, jo. Ale no náhodou, já mám rád ty mušky, no, pěnový, spěny, no. Jasně. No, jako mě se líbí třeba, já nevím, ten Černobyl End, nebo takový ty jako fakt velký, takový ty papuče, jako jo, prostě to je fakt jako... Ale já se jim chytám na řece tady. Já, ty jako broučky. Já ti řeknu, proč já se na to tvářím úplně ne jako vstřícně. Kvůli tomu, že já mám strašný strach, což mě ty možná vyvrátíš, někdy bych si možná nějakou takovou mušku od tebe vyzkoušel, protože já se bojím, že mě to rozrotuje prostě návazec. Ne. Víš, že když je, stačí prostě, aby to bylo trošku, a když tím šviháš, jo, tak prostě, že ti to začne kroutit návazec. Jo, protože ono stačí kolikrát, když máš blbě uvázaný křídlo nějaký, jo, nebo když jsou větší mušky, nebo bobíny, že jo, prostě. Máš větší oči u bobíny, tak že ti to začne rotovat návazec. A tady tyto mušky většinou bývají fakt velký. Jako, kdyby mi někdo řekl před 10 rokama, že budu chytat na mušky s pěnou, jak říkáš bobíny, já to mám na hladinu, ne jako na dno, protože on se s nima chytá i na dně, že? No tak... Prapůvodně byli pro tento účel vytvořeni. Ale já to mám na hladinu a jak s poprem s tím tahám. Po hladině a ono to udělá vždycky tu vlnku. Jo. A na okyše nebo na co? Na tlouště, na jeseny. Jo. Jo. To tady na řece, on to funguje. No, že jo, bobiny, když pro posluchače, že jo, kteří neví, tak vlastně prapůvodně to je z policelonu očička, který nadnáší vlastně tu mušku a primárně to bylo určeno prostě s potápivou šňurou, že vlastně ta šňura úplně lehne na dno a ta bobína, ať už jedna nebo dvě, prostě začnou pomalu stoupat nahoru. Jo? A vždycky se to popotáhlo a vlastně ten pohyb nahoru pomalé, jak to začne stoupat, tak pro tu rybu, která někde u dna prostě něco zháněla, byl prostě zajímavý. Na spoustě revírů jsou zakázaný třeba jako v zahraničí, protože ty bobiny většinou oni srkly strašně hluboko.
Jo, prostě. Jo, že fakt jako je s tím, býval s tím problém. Jenomže samozřejmě člověk jako zkouší různé věci, tak se začaly bobiny používat s různýma míň potápivýma šňůrama, dávali se to třeba, že jo, prádelní šňůra styl, že máš na konci bobínu, potom v prostředku a na prvním návazci máš nějaký menší mušky a teďka vlastně to taháš třeba s intermídou, jo, a tomu se říká prostě normálně prádelní šňůra a ta bobina ti to táhne nahoru a vlastně to dělá zase úplně jiný pohyb, jak prostě když táhneš klasicky prostě jako nymfy. No a potom jsou lidi jako ty. Já jsem to teda jako taky párkrát zkoušel na okouny, že občas to jako z hladiny fakt berou, no jak ty popříky prostě. No. A potom vážu takový broučky, on to má hřbítek právě z černé pěny. No tak, a že to uděláš tomu takový, že to otočíš prostě jasně. No, udělám těličko z něčeho černého, chlupatýho, může to být páv nebo nějaký dubbing chlupatý, no a uděláš tomu, můžeš tomu dát bílý křídla, jo, nožky tomu dáš rezavý, černý. Používáš ty gumový aj třeba na to? Co gumový? Gumový nožičky. No, to ne, já je nemám, ale koupil jsem si kdysi takový nějaký, tomu se říká pružinka. Je to nějaká silikonová nit, na to se navlíkají korálky údajně. Koupil jsem to v korálkárně na Slovákové. Prodávají to na metry, je to průhledný a dělají se z toho tělíčka. No, zkrátka tělička. No. Teď mě nenapadá, jak se to jmenuje. No. Z body glassu. Jako jo. Taková alternativa no, body glassu. To taky je kulatá v průřezu, anebo hranatá. A ty hranaty můžeš rozdělit. Jo? Ono je to tenký, ale trošku je to roztřepený na koncu, když to ustřihneš a se roztřepí. A když to vezmeš, tak jako udělá korbáček, jo? Jo. A tak z toho jsem teda dělal ty nožky takový ty a i s tím uzlíkem. Jo, ale to je strašná práce, no, dělat uzlík na to, na bažantí pírka, na ty stvoly. Na to je spousta návodů. Jo, tak viděl jsem, že se to různě dělá prostě s pinzetama, že jo, prostě, že tak jako a dostal jsem viděl na YouTube, jak to dělají rychle. Háček na háčkování, jak v ženský háčku, a mají to kapraři, to údajně mají na protahování smyčky boilies. Jo, vím. To je a je tam taková záklopka. Mám to doma, koupil jsem to na Slovensku a víš, na co to já to používám? Já to používám, jak říkal, že děláš popry. No. Tak vlastně já mám od Sibaje koupený takový ty už prefabrikovaný vlastně hlavy. Jo, protahuješ to durh. A potom protahuju durh. Já a dáváš tam ty gumičky, přesně no. Tak, no jo, to jsem. Jo, že to má právě jako tu západku, že to protáhneš, jo, prostě protáhneš na zpátek. No a ono, pak je ještě na to taková fligna, kancelářská spojka, jak je. No. To dáš do čelisti u svěráku. Musíš No zkrátka je to jednoduchý. Tady já to nebudu popisat, protože sám vždycky, když to dělám, tak se na to musím dívat, protože přemýšlíš, jak to vlastně bylo. Když to vidíš, tak si řekneš, jo, ty ruky ti dostím. A potom, když to máš vysvětlit, no, pak si řekneš, no, pojďte, s tím udělám to v rukách, bude takový špekáčky. No. Tak co tam máš dál na svým seznamu? Mám tady švařec a amálku. Jo, to. No. Švařec, že jo, to je známá destinace tady na Svratce. Je tam, jak jsme si dělali legraci z jednoho našeho kamaráda, je tam velký hotel, protože on si myslel, že to je hotel a ona je to vodárna, že jo. Jo. Takže to je vlastně tady směrem nad Tišnovem. No a je tam známá krytá rechle, krytá lavka, jo. No a ty tam máš příhodu s amálkou. Amálka byla víla, tak to byla taky víla? No nebo? Tak to byla čistokrevná koza teda. A jednoho jsme šli s bráchem na druhou stranu a stála tam koza uprostřed lavky. A to víš, koza, člověk neví, co udělá. A tak najednou slyšíme, nebojte se jí, dejte jí cigaretu, jestli máte.
tak si mysleli, že si dělá ženská srandu, to je taková nějaká důchodkyně, stará ji pásla, starala se o ňu. A musíte jí utrhnout, ale je filtr, ona to nemá ráda. Fakt, normálně koza, když dal cigaretu a on, tato, to by ti sežrala celou krabičku. Jo? A já jsem v té době, já jsem kouřil dost, já jsem těch 60 jsem na těch rybách uf, fakt 60? Fok, fakt. To je strašný. Je. Je člověk. Ale jak dlouho jsi čistý? Ano, 35 let. A máš pořád chuť? Ne, já jsem neměl. Fakt ne? Já jsem skončil, jeden den, já to řeknu tak, jsme se pořádně ožrali, jo? A překouřili, jasně. A překouřili. A já jsem měl takové rituál. Vyšel jsem z domu, bydlel v Bystrcu, zešel jsem z kopce, šel jsem na Šalinu, zapálil jsem si cigaretu a u Šaliny mi to tak nějak vyšlo, jo? Tak jsem si zapálil ten den, druhý den po tým, jak jsme se ožrali, jsem si zapálil cigaretu, ono mi to nechutnalo. Tak nic, tak jsem to jako zrušil. A od té doby, člověče, fakt. A jenom, že zajímavý je, v ten rok Švýca kouřila tak 10 denně, bracha dával těch 25, my jsme v jeden rok přestali všichni kouřit bez následků. A dodnes nekouříme. Dodnes nekouříme. Žádné z nás, jsme říkali, neměl, žádné z nás neměl absťák. Já teda jednou, to si pamatuju, že jsem byl tam, seděl u baru a slečna mě říká, ale si dej. Já jsem říkal, já nekouřím. Tak jsme se tak jako bavili a říkal, ona říká, ale dej si to. Já jsem si teda šlukl, rozumíš? Já jsem myslel, že z té barové židle spadnu, normálně, že vyhodím kopita nahoru, ale to není muškařina. No. No, já jakože nekouřím přes 20 let, jo? Já jsem taky jako končil, že jsem kouřil hodně, ale já jsem vždycky měl takové jako přetržky. Nicméně jsou okamžiky, kdy opravdu prostě pořád mám chuť, třeba když se nymfuje, jo, stojíš v té vodě, jenom to tak jako přehazuješ, tak jsem tam mám chuť a jsem tam prostě někde, když vidím, že si někdo tak jako lačně jako dá toho páva, tak jako pořád mám chuť. Ne, zkrátka ten den... To byl poslední. To bylo, jo, po té opici, ten opičí stav teda, tak ten den to skončil a od té doby... Vůbec se to nenapadlo. Tak to jsi vlastně šťastný. Jako. Jsou, ano. Ale zpět kamálce. A stejně tak jsem se dostal z chlastu. Jo? Fakt, že jo, člověče. Já teďka asi 18 let jsou hnusný abstinent. To říkají o mě muškaři, že jim kazím dobrý jméno. Jako totál úplně? Že si nedáš vůbec? No, ani pivko, ani víno? Tak já ti to řeknu tak, pivo si dám... Teďka dopijím kastl, protože u nás vždycky byly 2-3 kastly, byl Birel, byl tam nějaké Kozel a Starobrno. Jo, když u nás ještě před tím covidem, tak tam se vždycky někdo stavil a řekl, máš pivo, tak většinou chtěli Birel. Jasně, šoféři. Potom jeli. Teďka tam nikdo nechodí, jo, návštěva tam žádná není a já jsem nedávno sem koupil kastl, no tak teďka bych ho mohl vrátit, ale jinak ne, víno, včera brácha tam byl, donesl mě plácačku, že něco dobrého vypálil. Já říkám, proč mě to děláš? Já to nepotřebuji, já vůbec na to nemám chuť. Jo? A já jsem byl teda specialista na tvrdý, na slivovicu a tak, jo. Dost jako. A najednou jsem přestal, ale to mělo úplně jiný důvod. No. Ale to nebudu rozvádět. No zkrátka, a vůbec se to neschází. No, tak... A když musím, tak si dám na dno třeba na Silvestra šampaňský. Jo, jo. A stejně zbytek vyliju. Mně to nechutná. Dobře, jsme teďka tak ve Švarcu. Amálka. No a tak Amálka tam vždycky stávala a já jsem tam se ptal, právě jsem zapomněl, jak se jmenovala, a jezdím tam do toho statku pro brambory. Mm-hmm. No a tak pan Řeuřek říká, jo, to byla Amálka, protože ji znal, ne? A tak jsem si vzpomněl, že jsme tam se dívali z té lavky vždycky na Lipany. Tam byly
oni už jsou čím dál tím menší teďka, ale tam jich bylo plno, když jsi stoupil na lavku a ne. Bylo to pěkně osvětlený. Našel jsi ten úhel, jasně, no. Jo, viděl jsi na dně každý kamínek a těch lipanů, to tam bylo, ale jak kdyby mrtvý ryby. Oni jen tak se hebali a oni nevyjeli doprava, nevyjeli doleva, nevyjeli nahoru. Tam jsi neviděl nikdy sbírat lipany. Ale oni museli něco žrat. A teďka co? Když se zvedla voda, oni vyjeli proti proudu až tam k ten schodku z toho statku. Tam, oni tam mají, jestli víš, podíváš se z mostu, po pravé straně tam jsou dveře do toho statku a jsou tam schodky. Tak oni tam vyjížděli tam jako směrem nahoru a tam se krmili a pak sjeli, protože ti říkám, tam jsme strávili s bráchem pozorování toho chování spoustu hodin, protože jsme jim chtěli přijít na kloub. Jo, proč? A vždycky, když jsem dělal jako kamošům, když řekli, pojďme na svratku třeba Pražáci, nebo tak pojď nás někam zavec, tak jsem je vždycky zavedl tady. Čučeli, ježišmarja, vole. To tady musí, a on tam je hloubka. Jo, každý si myslel, že to tam nějak vybagruje. Nikdo nechytil. No, tam je to a musím říct, že to nebyli nějací začátečníci. Jo? Sklopili hlavu a odešli. Tam já mám jako na tomto statku taky jako historku, že vlastně jak se jede dál potom, tam se, já tam parkovávám přímo právě pod tu vodárnou a jdu vlastně přes ten výběh pro ty krávy. Jo, co tam. Jo. A teď si představ, že jsme tam šli, právě nějaká muškovská škola s panem a synem Hofmanovými a teď jsme přecházeli prostě ten výběh elektrický, tak tam jako vždycky balancuje, že dostal šlehu? Abys nedostal do kouly. No. No, takže tak jsme tam jako přebrodili ten elektrický plot a byla tam kráva. A tak tam tak jako postávala, říkám, ty jo, co jako prostě vůbec nějak taková obézní, ne? Našel jsem naspátek a už tam byla krávátel. Normálně ona porodila přímo tam a přijel tam přímo prostě ten farmář, jo? No. A normálně naložil to tele do koleček. Ta kráva samozřejmě taková jako zmatená v nějakým tom prostě poporodním stavu, tak je následovala, teďka jako se bála, že jí berou to její dítě, ne? A fakt jako neuvěřitelný zážitek, že prostě jdeš tam, jedna kráva, jdeš naspátek, kráva tele, jo, prostě zajímavý, jako no. Co tam máš dál? Tam já jsem právě chodil k ním, k Řehuřku, oni tam trhávali pohonu ty... CDCčko? Jo. Jo. Co tam mám dál? No a tak ti lipani ti tam jsou teda pořád pod tou lavkou, to už, je vidět. Už tam nejsou tak velcí, že? Tam, ale fakt jsou čím dál tím menší, se mi zdá. Tak oni určitě jsou menší a jako oni tam evidentně jsou kvůli tomu, že zaprvé je tam hloubka, nikdo je tam tolik neotravuje, že jo? Protože se k ním jako nedá lehce dostat a prostě asi tam jako mají potravu. Avatar jsme probrali na začátku. Jo. Mám tady člověče, brácha vždycky říká, ty ještě můžeš chytat. Říkáme, já nemůžu, já už těžko brodím a kde si, co si. Jo, já s berlama nebo tak. A on říká, pamatuješ si, jezdívali jsme na Hastrmanku, takže tam je to dno takový rovný. Tam jezdil muškař, on neměl nohu. On chodil s berlama, potom nějakým záhadným způsobem, tehdy mě to nezajímalo, tak nějak extra. Já když jsem viděl, že tam přišel, tak když jsem byl na tým fleku, tak jsem mu udělal místo. Jo? Jsme se pozdravili a mě jako nezajímalo, jakým způsobem se... Vím, že ten pahýl měl tak nějak opřené o tu berlu. Jo, oni si to opírají o to madlo, jak tak, se chytáš. Tak, jako, no. A chytal. Jsem říkal, tak ten to má na dosmrti, rozumíš? Já už jsou takové... Já mám strach sám jít. Fakt, jo? Už. Protože já vím, já jsem zaznamenal... Bože, že když přemýšlím vždycky o dalším hostovi jako do navijáku, tak samozřejmě jsou to ti kámoši jako nejbližší, jako prostě ti závodníci, ale mám jako vytipovaný v hlavě a i prostě vás v uvozovkách
obyčejný muškaře, nezávodníky. A ty jsi tam byl od začátku. Jo? A vlastně potom jsem zaznamenal takové tvoje prohlášení, že prostě jakoby s muškařinou končíš. No, končím. Tak mě to jako tak jako až šokovalo. Říkám, sakryš, musím tě ještě odchytit, dokud jako seš aktivní. Jako, já jsem ti to pak trošku dovysvětlil možná. Já končím jako napsterovce, protože to jsou většinou prout. Jo? A já mám ty gatě, to je jak plachty, jak, jo? A když se opře prout, tak ti to může nadnést nohu. A já kdyby si lehl tady na zem, tak se budu těžko zvedat. Na tož ve vodě, aby se utopil. Proto, když jde se mnou někdo, ale kdo se mnou bude celý den otravovat? Jasně, jo. To je tak ideálně v tým Doubravníku u mostu. Tak, že seš aspoň vidět z mostu, když vidět. Tak. Tak jsem si říkal, nic, nebudu si brát povolenku. Manželka říkala, ale ven si, tisícovka nás nezabije, jo. Ona mě vždycky do toho žene. Ty bys zůstal z doma. No ne, ale ona mě furt žene, biješ na ryby a tak? Ona to ví líp než já. No tak a ženský manželky vždycky ví všechno líp, jak mě. A já jsem říkal, jestli chceš, abych to přežil. Totiž druhá manželka Šimková se utopila v Doubravníku při chytání ryb. Fakt. Uklouzla a dala si do palice. Do hlavy, pardon, omlouvám se, paní. Tak při rybaření, to je, jak když říkají horolezci, zemřít v horách je krásná smrt. Tak ona umřela na rybách. I když nebyla tak stará, no. Co zase není tak krásná smrt, jako no. No ale pořád lepší, než kdyby tě přijelo auto. Zase jsme se dostali teda do takových morbidních věcí. No. Takže říkáš, ten povolenku teda pořád máš. Takže, ale mým obstruhovou. Takže MPčko jsi nevzal ne, vůbec? Ne. Aha. Ne. Já právě nechci nikoho obtěžovat a tam zajdeš někam za roh, za zatáčku, jsou tam keře, nikdo na tebe nevidí. A tady já na té řece tady pod Hrází, na mě každý vidí. Kdybych se tam topil, tak mě někdo vytáhne. Já už nikam nebudu chodit z muchou. Yeah, yeah. Do Pitýšky k Bílému potoku, jo, tam je to všechno přehledný a tam se dá brodit a tady. Mně to bude stačit. A já jsem jezdíval vždycky 2 hodiny denně, 3 hodiny dopoledne. Mně to stačí. Jo, to je právě jako výhoda proti už xkrát vzpomínané kaprařině, že tam, než začneš chytat, tak muškař už má odchytaný. Že? Jo. Protože kaprař, no, než nejenom nachystá ty svoje cajky. Jako jo, prostě. Jo, takže. Potom si pamatuju, to jako nemá se mnou nic společného, ale v rybářství, ještě to bylo černobílý, když to vycházelo, tak tam byla taková reportáž z Doubravníku, Mezinárodní muškařské závody. Byl tam, buď to byl Švýcar nebo Rakušák, nevím přesně, bez rukej. On měl tu košilu, měl tady tak srolovanou a jednou rukou. To bych rád viděl, jak navazoval muchy. Ale jsou lidi, kteří muškaři, že oni mají třeba úplně zakrnilý prsty, mají takový karťučky a taky musí udělat to, co my, navázat uzlík, přivázat mušku. Jo, tak. No a tak ten neměl ruku. Ono, jenom když se podíváš na Tomáše starých fojtů, ten má místo prstů, ten má, se musí vždycky smějeme, že to má jak vodník, protože on má na konci takový paličky. Jo. A taky zvládá. A vím, že jsem ho zaznamenal, tady toho, on se jmená Alois právě, tak jsem si říkal, že to je jmenovec. A říkám, nemůžu říct přesně v kterém roce, protože jsem to hledal, ale nenašel. A tak bez ruky člověče. A byl teda... Byl... Tak ono se nabízí, že si pomůže pusou, že jo? Protože spousta rybářů, a jo, když vidím třeba kluky z Francie, že hodně třeba, když dělají prostě, tak si pomáhají pusou, že no, to chytají. No, ale má 2 ruky. No jo, ale prostě takhle si to prostě chytneš asi. No takhle, jiná cesta asi není, jako no. Já myslím, že člověče... Hele, Písku, já tady mám svoje ještě teďka otázky. Svou osnovu zvyčerpal, jo. Já tady mám... Co vybavení? Když jako
přestaneme vázat, ale už jsme na těch rybách. Jaký máš rád vybavení, když jdeš prostě si takhle jako zachytat, jaký pruty používáš, váhový, jo, prostě jak to skládáš? Tak teď hodně moc rád chytám na bambusové prut od. Kde je ta čepice, ukážeme, jasně. Je to vidět? Tam to musíš ukázat. Aha. Od Jirky Chuchra. Od Jirky Chuchra. Jasně. Dostal jsem 3 pruty. Dva mě udělal. Postavil. 10, to teda je opravdu pro chlapa. To je na lososi. Fakt 10. No. A jemnější kolik? 3. 2,40 m má a... Já jsem si říkal, mám to sem donesl, ale jsem rád, že jsem to nedonesl, protože tady není místo. Oni si všichni myslí, že ten obytňák je strašně obrovský. Opravdu na sucho je to úplně ideální. No a další. Chytal s normálním grafitovým prutem a bambusovým. Co tě láká na tom bambusovým? Proč bambus? Většina z posluchačů to nikdy neskoušela a velice pravděpodobně ani nikdy nevyzkouší. Ale v čem je to jiný? No, já nevím. Já na toto já jako tak odpovědět nedokážu až tak uspokojivě, ale byli jsme v Doubravníku, byl tam Tonda Pešek a říkal, že si to chtěl zkusit a byl s tím z toho jako dost nadšený. Říkal, já na to nikdy chytat nebudu, ale je to úplně něco jiného, než jsem si myslel. Aspoň tak jsem to pochopil. Jo. Že teda, on to je vyvážený, mám u toho Hanáka super, já nevím. Navijáček, jo, uh-huh. Nějaká Fario, či co, šňůra, to mi zase koudila k tomu. Sehnal. Jo. A šňůra teda nějaká jako taky stylově prostě k tomu hedvábná? Ne. Všechny hedvábné šňůry visí v Ostravě. V muzeu pana Chuchra. Ano. A mám teda, byl jsem, počkej, který je moje? Toto je to. Byl jsem kdysi dávno, to je taková zajímavá historka, na veletrhu, tady na Rybářském v Brně. To tam ještě byli, monfišáci tam prodávali. To už je zpátky 15 let minimálně. A chtěl jsem si koupit vestu. Jo? No a tak jsem říkal, no, těch 5 000 bych tam mohl utratit. Do 5 000 se vlezu. Že tam prodávají Sims a já nevím co. To víš, chtěl jsem být. Jasně. Dneska na to seru. Dneska flanelovou košilu, co mám na sebe. Flanelové košile jedou teďka. Ať je mě teplo, ať je mě dobře a nemusím tady mít 10. To já si nepotrpím. Ale tak jsem si tehdy říkal, no, kdo nemá Sims vestu, tak ani nemůže chytnout rybu. Jo? No a tak jsem, oni na mě neměli právě. Měli všechno malý. Já říkal, tak dopadli, za co já to utratím. A myslím, že to byl ten Martin Green, se mě ujal. Říkal, no tak, že mě poradí, za co to utratí. No a nakonec teda jsem si odnesl pytel všelijakých drobností, takovou niť. A toto je jako dárek, toto je k tomu. Jasně, dobře to dělal zkrátka. No. A to, co mě chtěl prodat, byl 6-dílný prut Witchwood. Quest se to jmenuje, já nevím. A já jsem o tom četl, že je to ideální na prezentaci suché mušky na hladinu, na přesné hody, já nevím, někde jsem četl na to upoutávku. Jasně. Tak jsem říkal, no tak chválí ho to, tak to koupím. A on říkal, no a do letadla, no. Já lítám každý den, jo, čtver, a když letíš letadlem, tak určitě nebereš 4 prut, bereš něco na lososi, nebo já nevím. No zkrátka jsem to takhle, 6-dílný prut. Jsem to koupil. Prostě těch 5 000 utratil jsi. No jo. A teďka první chytání na Jihlavce, vím, že šli na suchou, šli na Chorostika, tak já jsem to tam zkoušel. Najednou mě vystartuje špička. Bacha. Zachytila se o mušku na koncu. To je vždycky napínavý, no. Jo. Všech 6 dílů se jeden po druhém, vždycky jsem to
Všech šest prutů se katapultovalo po jedným pokouska. Říkám, to není možný. No a tak jsem to jako nechal reklamovat. Oni uznali, že to je v pořádku, že tomu nic není. No a tak jsem říkal Málkovi, říkám, Miro, co s tím mám dělat? On říká, no nic, já ti pošlu parafín, nějaký ne vosk, normálně jako svíčku, parafín tímto. To tam zajelo o centimetr dál do té spojky, protože to byl, to, když to bylo nový, tak to šlo jenom kousek. Jo. Jo, ono to nebylo v té spojce. No a tak se to promazalo. Od té doby já na ten prut rád chytám, on je krátký, je to čtverka, 2,40, nebo já přesně nevím. Ale rád na ně chytám a tady třeba pod přehradou, jo, tak je to dobrý. Mm-hmm. Tak s tím jsem spokojený, ale ten začátek, to jsem měl babky, že, teda, že se mi to bude furt rozdělávat. Ono to fakt stačí namazat. Ono teďka jako zvlášť jako při těch nymfovacích jako prostě pohybech, jak to hodně šleháš, tak to musíš pořád kontrolovat víceméně jakýkoliv prut, jo? Že se to stává. No že... to jsem měl Shakespearea, potom jmenuje se to Superfly, ale já nevím, 18 a nějaký číslo. Jo, bylo to taky 6, 7 6, a bylo to taky ráno takový. A ono to mělo trn. To byly dva díly a z jednoho šel trn a to se na doraz, jasně. Jo. No to se za chvíli taky se to rozdělalo. Tak vosk, trávu jsem tam motal, to, aby se to trošku utěsnilo. Jasně. No, tak to jsem dal pryč, to taky visí, teda měl jsem, brácha to měl taky, tak visí ho dva pruty vedle sebe v Ostravě. Nebudu ukazovat. No, pak jsem měl Hardyho, člověče. A to byl, jak se říká, kraské ocas. Když schytil 25 pstruha, tak ho cítil až v té rukojeti. Ten taky tam visí. To nešlo. S tím nejde chytat, rozumíš? To mají třeba oblíbení hodně Francouzi tady toto. A říká se, že díky tomu jim jako nepadají ty malé ryby na závodech. No. Že mají tady ty prostě opravdu dlouhý akce parabolický. Jo, jako u nás si myslím, že s tím chytá málo kdo. Jako jo, prostě, jo, že spíš mají ty středně rychlé až rychlejší akce. Takže to neuspěl u mě. A mám rád, koupil jsem to z druhé ruky, z dceru. Sierra se to píše, no. Sierra, no. No, tak to jsem jel na moře do Dánska, jo, tak s tím si byl spokojený, ten mám teda. Ten jsem taky zlomil, no ale tak blbě teda, no, to jsem zlomil vo větev. Ale dobrý, je to na přehradu, na streamerování, jo, takové, a mám to vyvážený pěkně s navijákem. A ty jsi tam nebyl právě v té rožince, a já jsem ho tam měl. Na testovací loučce, jo. Tak, ano. A tak říkal Roza, říkal, nebo Hojt, říkal, tak vyváženou sestavu, jo. Že dobře. Dobře, no, člověče. Takže chodíš aj jako na stojáky. Jo. Ale hlavně teda přehrada. No, tak já už nikam nejezdím, akorát tady přehrada. A jelikož mám artrózu v ramenách, dost jako těžko, tak ono chytám jenom chvilku a já už... Neutáhneš to. Už jako. Neutáhnu, ale tak pořád něco, to tam hodím, aspoň jsou úvody. Přesně tak. No. Tak, vybavení, vázání, tady mám ještě napsané, to jsme probrali celkem detailně, ale teďka pořád ještě vážeš, jako? Jo. Jo. Sedneš k tomu, já nevím, pravidelně třeba každý týden? Pravidelně nebo... ne, já nemám, je to možné, že nemám motivaci, protože já pro sebe mám navázaný chmuch neskutečný. Na x sezón, jo. Jo, a dřív, když teda chtěli, známi chtěli rámečky, jo, tak jsem vázal, já nevím, nějaký série. No a já občas navážu tam kamošovi do Ostravy, zase, ale... Do muzea, jo?
Ne, do muzea ne, to má nachytání. Jo, nějaká nachytání. Kuchroně řekne, to musí být ta černá s tím černým ocáskem a ta nalapské. Nikdo nic nechytá, akorát ta tvá mužka. To je super. No a ještě druhýmu, tak občas někomu navážu, tak když řekne, co chce, no ale pro sebe já máš, nemám... Jasně, máš jo, taky stán. A dřív jsem vázal, já nevím, pro radost, a že jsem to vyfotil, poslal jsem to na Facebook a... Viděl jsem vždycky podepsaný. No, no, ale teď už, já nevím. A jsi to měl vždycky jako hezky vyfocený. Jo? No. Že kvalitně, no, žádný jako. Jo. Tak já jsem měl dobrýho učitele na tohle. Nebudu ho, já nevím, se ho můžu jmenovat, člověče. My nejsme jako v kontaktu. Ale to nechápu. No tak... Lidi se rozejdou. No. Jo, takhle. Jo. Nějak názorově. Jo, jo, jo. Jo, tak jsme byli stejně staří a leta letoucí kamarádi nerozborní. Jo. Ale nevzal by... Jste jinde teďka prostě. Jo, nevzal bych slovo zpátky. A tak ten mě... určitě ho znáš. Vyškolil to v tom focení, jako jo. No, on teda to umí. Umí výborně vázat. Uh-huh. Toho poznáš podle rukopisu. Uh-huh. Jo? Je to Rážek. Jo, to jméno nějak jo. Znám. No. Tak, no, nevím, nebudu ho zdravit. Ale jo, tak překosnu to. No, takže jako pro sebe nevážeš, říkáš, jsem tam pro kamarády. No, já nemám jo. Proč pro sebe. Já mám plný krabičky. Jo? No, budeš... do NZ-u. Co to je NZ? Ty nevíš, ty jsi nebyl na vojně. Já mám modrou knížku. No je, já mám tady Avatar, modrá knížka, už to chápu. NZ znamená nedotknutelné zásoby. A jo, to se říkalo vždycky to. A my se smějeme vždycky Šeďovi, protože Šeďa, ten má navázaný krabičky plný, ale vždycky sebou na závody ještě vozí takzvaný NZ-y. A což jsou normálně klasický čtvereckový prostě krabice. Jo, vím, no. A tam má těch mušek naházených. A když on má prostě nějakou fobii z prázdného místa v krabičce. Tak nedoplní, ne? Nedoplní. Jo. Takže prostě jo, tady v tomto ještě děláte jako kouzelnej a on teda není skoupej na mušku, to zase musím mu jako přiznat a vždycky jako rád, nebo rád. Nerad, ale dál, jo, prostě. Ale on, když má prostě mezeru, tak tam musí okamžitě z NZ-u jako doplnit. Igor, já jsem si oblíbil, člověče, krabičky od Energitu, ty plechový. Mám jich doma spoustu taky, no. A máš to už nalepený? Mám, do toho vlepím policelo normálně, tak. Jo, a občas jako... A když jdu na lehko, když jdu třeba pod hráz, no. tak já mám košilu s kapsama nebo něco takového v letě, to jdeš na lehko. No. A tak neberu si krabičky, kde mám třeba, já nevím, tisíce mušek, na co? No, jo, já vím, já vím, na co to pod hrázou jde, no. Jo, že na jaře potřebuju mít ty hlohovky, ten Hafthorn, nebo, aha. Jo, takový, on to má ten spletený ocásek, no, na to já moc rád chytám, a to když, ono už to tam ani tak není. Jak se říká, to bejvalo. Jo, dneska jo. Už to není. Tam vykáceli, to víš, že vykáceli stromy kolem, no. Kolem břehu. A, já no, fakt jako nahoře, jako nějak ty velký olše a tak? No tam je to probraný a tam bývaly ty mirabelky. A to když kvetlo, tak nad tím bylo těch černých mušek a to potom plavalo po hladině. Jako koberec. No. Koberec, rozumíš? A byla tam ta žlutá mirabelka jedna, hned první strom, a jak padaly ty kuličky, ty mirabelky do vody, tak tam byli jelci, zbyli po nich vždycky pecky, a když tu rybu chytl, tak měl žlutou ruku, rozumíš, za stranu od mirabelek. No a ono tam bylo hodně tam právě těch černé much, no... Hlovky se to jmenuje. Mm-hmm. Jo, tak člověk jako krabičky má plný, ale stejně používá 2-3 řádky. Jo, jako, tak, jo, tak, prostě. No. Jo. Já na nymfy nechytám. Jo? Pokrá je? Suchá.
No, tam já preferuju, člověče, ty voli bagry, jak se jmenuje, a ty lury. Já dělám řetiskový oči, jo. Udělám nějaký tělíčko, buď to trošku ochlupatím, ale nějaký to marabu, ocásek a... Na okyše. No, no. A nebo i na tloušti. No tloušti to, že jo, jesení, všecko, no. A chytneš na to i ostrorytku tam. Sice nevím, každý říká, já jsem specialista na mušku, na ostrorytky, na váhu, co jsem jich nachytal a na sucho. Já nesu schopný vymyslet nějakou muchu, na kterou by to šlo speciálně. Já mám takový jemný chemlon zelený, ten jsem zkoušel navázat na háček, jakoby bahínko. Jo. Jo, ono to je tak, takový měkký, no tak jsem to měl na koncu, trošku jsem to zatížil na přívěs takovou nějakou nymfu, aby to šlo ke dnu a když nejde voda, tak to tam hodím a pomaličku jde pak to. Mně připadne, že u těch ostrých je to prostě spíš jako lokální věc, že někde trošku začnou jako žerou, protože vím, že třeba nahoře u Jimramova se mě jich podařilo pár chytit, jo, prostě, ale tady opravdu vidíš, jak blízká celá řeka a nechytneš vůbec nic. Zase v Příboře, jo, když jsme tam byli na Lubině, jo, tak tam jsem opravdu chytil několik ostrých na sucho. Ale tam... Nikde jinde, jo. Jo, párkrát, jo, že prostě fakt párkrát úplně intenzivní záběr na Svitavě, normálně na nymfu, jo, prostě. A chytneš hezky za hubu, jo, a potom se můžeš zbláznit a stejně prostě jako nechytneš. Takže já si myslím, že to je ať už lokálně, anebo časově třeba, jo, anebo že prostě to fakt jako jde tak perfektně, že ta ryba to prostě jen tak jako se ožene a vezme to, jo. No. Vím, že Miro Žubor vykládal potápivá šňůra, právě tak, jak ty říkáš, jo, prostě nějak něco zatíženého a on na to říká, prostě ryba nemá ruce, ta to musí vzít do tlamy, jako, jo. Takže prostě pomalu, jako přistelím rovávat, jo, jak oni ožírají to dno, ale oni prostě hoblujou, že od těma pískama prostě to dno. To a, vidíš no. Tady, když klesne voda, jak je to tam vojetý. Je to, no, to je oškrabaný, no. Že to, oni jako... nejí prostě něco, že jo, pravidelně co plove prostě v tom sloupci, jako jo. Igore, já jsem jezdíval, člověče, na Jihlavku a tam bývalo ostroretek a parem plno. Už je to zpátky takových 30 let. A říká se, na kroupu, tak to máš tahat u dna. No, co? Byli tam borci z Olomouce a chytali červenou kuličku, jako brko. Červenou kuličku, žádný nějaký štíhlej tvar. Kuličku normálně, v tým měl nějaký dřík a asi tak 15 cm pod hladinu háček s kroupou. Já jsem říkal, no to nemůžeš nic chytit, to je přece proti zažitým pravidlům. Ti borci nachytali tolik ostrorytek pod hladinou. Ty ryby se normálně... Proto zvedali. No to proto zvedali. Jo? A my jsme to furt tradičně jako tahali pod ně. Protože tam je čeká, že jo? Protože má hubu směrem dolů a tak dále. Jo? A to oni, to jsme pak čočili, to není možné. Já si myslím, že to je prostě nějaký jako čas, jo, kdy oni prostě to začnou žrat i jinde. Jo? Protože jinak je to prostě spodová ryba, že jo? No. Jo, prostě jinak to. Tak čím mě překvapíš? Hele, tady mám chytání pro zábavu, říkal z Dánsko. Jo, no, byl jsem tam asi 4x. No, nebyl... A s jakými úspěchy? Tak chytil jsem tam tak kolem 45 několik mořských pstruhů, ale poctivá 60 mě upadla od podběráku. Tahal jsem to skáka jak divočák. Jo, a už jsem říkal, no tak ty půjdeš do Brna, protože mám kamarád, on už je mrtvý teda. Radek Střecha bydlel tady kousek na Komínské. Dobrý člověk, rybář, muškař, ten, on byl z Rožnova, tam, tak myslím, že on se kamarádil s Málkem a s tím... Macháčkem Karafiátem, no, to, no, tady ta ale, partička. Ale teď Jaromír...
On dělal potom, no to je jedno, Kudlák. S Kudlákem, no to byla taková ta parta. Kudlák to byl nějaký jejich školitel takovej, ne? Že prostě to byl starší pán, ne? No tak on Radek měl 90, no, zemřel. No, no. Že toho vzpomínal právě Mira Macháček v rozhovoru. No tak, no. Oni mývali takový sraz, já tam mám fotky, on je dal ten archiv, Radek, tam je se Šimkem a Lacko a Kudlák a já nevím, těch... Ikonický postavy. Jo, jako, jo. No a tak... Teď, to je trapas. Žádný trapas. No, chtěl jsi říct tady ohledně toho jako Dánsko, pojede do Brna. No a on jako říkal, donesně, on říkal kluku, protože já jsem, jo, kluku dovesně z mořského pstruha, tak já už jsem ho viděl v Brně, rozumíš, a on je od podběrákom, já jsem takový ten velký, říkám, no ty tam musíš jít. On si to rozmyslel a vzal dráhu zase někam na Norsko. Tak jsem říkal Radkovi, nezlob se, no. No, tak to je rasovina teda, to Dánsko, jo, tam musíš házeš, celý den, házíš, a když to přijde, tak to přijde, ale já, když to přišlo, tak to jsem chytal takový jehlice, no. A přitom jsou lidi, kteří tam jedou po první a chytnou, já nevím, 80. Já jsem tam byl taky 4x. Já jim teda přeju, samozřejmě. Ale taky mi to mohli taky přát. Já jsem tam byl taky tak 4x a z toho jednou totální nula. Úplně, že jsem ani šupina, vůbec. Jo. A to byl teda celý ten výlet takový jako špatný. Po druhé jsem měl jednu rybu, takže taky jako skoro nula. A potom jsem měl už teda jako trošku víc, jako jo. Ale tam mě připadne, že to je hodně o tom, že tu rybu musíš nějak aktivně hledat. Že to není tak, jako, že si stoupneš a čekáš, že přijede. Jo? Jako, že tam mám příhodu, že prostě ryba tady sežrala, já jsem měl nahozený prostě 20 metrů na druhou stranu, začal jsem prudce stahovat a najednou prda, jo, prostě, a to byla ta ryba, jo, protože oni, jak je to čistý, že jo, tak to všechno monitorujou, no. Prostě a hlad mají, takže jako, když už člověk najde, tak je velká šance, že ji prostě může odlovit, jako, ale když ji nevidí, že jo, tak je to takový jako hodně frustrující házet na tom moři. Zkoušel jsem to tam z toho bombardu, to je... Asi nevíš, co to je. No to je něco jak kula, ta plovátko. Jo. V tom je voda nebo nějaká zátěž, tak jsou potápivý. Jo, takže si můžeš určovat. Tak jsem to zkoušel, on to je vlastně přívlač. Akorát, že tam dáš nějaký stream nebo mušky a je to hrozná dřina, protože ono pořád tahat něco, rozumíš? A to klade odpor jak svině. Říká zlatá muškařina. Hned jsem to, párkrát jsem to tam hodil a hned jsem ten prud dal zpátky. A... Tak, prosím tě, teďka tady mám takovou klasickou, prostě jako bleskovka tomu říkám. A k tomu vždycky musím použít aspoň ty tlačítka, že jo. Tak, a je to 7 otázek a už to slyšel asi u Jardy Nováka, takže možná to máš trošku jako v vozovkách připravený. Nejoblíbenější tvoje suchá muška? Broučci. No, rudá řitka, nebo tak nějak, no. Klasika. Nejoblíbenější tvoje mokrá muška? Březnovka. Nějak vylepšená, nebo klasická, úplně přírodní? No, přírodní. Přírodní. Nejoblíbenější nymfa? Tak sirupčík a bažanti odsaz. Nejoblíbenější streamer? No jestli nějaký ten valibagr může být používán jako... Jo, tak to je. Tak to, no, černý. Celý černý nebo něco? No, mám různé kombinace, se zelenou, nebo mám žlutý, jo. Ale tento styl, prostě ty valibagry, prostě jo. Palmrový tělo, no, vlastně. No to mě baví, takový chytání, no, tady tato. A nejoblíbenější styl muškařský? Tak když to jde, tak na suchou, no. A když to nejde, no, tak právě tady to podtahování, no. Takže nějaká taková mokrá, aktivní mokrá, no, taky, streamer, něco taky, mezi tím. No, tak to je... Nejoblíbenější voda?
Voda? Voda, no myslím. No, svratka. Svratka. No. A nejoblíbenější jezero nebo rybník? Tak, zase svratka přehrada? No já bych řekl, protože já jsem nikde nechytal jindy. No chytal, no to bylo někde v Rajhradicích, to bylo o něco větší než tady ta místnost. Jo. Tak to přehodil. Místnost, mu říkáš honosně. No a tak tam to přehodil a byli tam, byl tam duhácí. A chytali jsme tam v lednu, nebylo to zamrzlý, jo, nikde se jindy nedalo chytat. A, tak to jako já nemám jako stoják oblíbený, jedině tu přehradu. Tak, potom tady mám takovou klasickou rubriku, nezapomenutelná ryba. Když si řeknu nezapomenutelná ryba, na kterou si vzpomeneš. No v Bytýšce jsem chytil 80 bolena. Ty bláho. Na 14 háček a 14 stroft. Čte se to stroft? Jo, já si myslím, že... I když je to německá značka, možná se to čte stroft, ale všichni tomu říkáme stroft. Stroft, no. 14 stroft a 14 háček a to bylo taky taková zelinkavá lura. Takže normálně jeden jako den jsem chytil 14ková lůrka, 80ková. Prostě jeden ryba. Den jsem chytil tam kousek jinde 79, já jsem si ho měřil. Jo. A pak jsem tam šel druhý den a ten měl 80. Takže to nemohl být ten, ale jestli to tam trošku znáš, tak na jaře, když je velká voda, když jde přes splav, jasně, jak u té kalového mlýna, když teče voda, tak ty ryby, ty bolení vytahují nahoru a údajně je chytají až v březině. Jo, jo. Jo, že se tam do tří, ale v Bytýšce jich bývá dost. No a na tu muchu, no tak... No, já jsem tam chytal na zahájeno kdysi dávno a byly 75, to byly malý. Proti té 80, ale mám vyfocený akorát ten ocas, já si... Jak to držím, ono se to fotívá, ne? Ruka, jo, ta vidlica. No, tak je to pěkný a potom mě to nějak nefotilo. Ale jednu mám teda v podběráku. Ale ono, když ta ryba je v podběráku, je takhle do účka, tak to nevypadá, jak když je natažená. No, jasně. Ale, tak ono tady ty podběrákové fotky všeobecně, že jo, jako bohužel se to hodně rozmohlo, že jo, na Facebooku, a protože všichni jako tají svoje místa, což já jako chápu, rozumím tomu, jo, ale prostě, že spousta lidí fotí jenom prostě zmotanou rybu na dně podběráku, ať už velkou, nebo střední, nebo malou, ale prostě nedají tam to místo, kde to chytli. Já jsem chtěl, abych uměl vyfocenou, hlavně pro sebe, to je jedna věc. A druhá věc je, já chodím k vodě sám a mě nemá kdo vyfotit, abych to takhle vzal. Jo? No to já používám ten stojánek. No. No jo, a tak mezi tím je ta ryba uteče. No, chce a to já, jsem právě já... nechtěl, aby mě utekla. Bez focení. To já jako rozumím. Já samozřejmě dělám to. Když fotím, tak vlastně nejdřív vyfotím takovou tu klasickou fotku podběrákovou, kdyby náhodou uteklo. Ale potom vezmu si normálně GoPro, jo, tady tu kamerku, a ona jde nastavit na sekvenční focení. Jo, takže prostě ty vlastně udáš na takovou trojnožku, vím, jo, takové, no. Jo, to si můžeš omotat kolem větve, jo, postavím si to někde a normálně pustím po sekundě nebo dokonce po půl sekundě focení. Tam je teda potom strašná prostě průda jako z toho vybrat nějakou tu fotku. A už vlastně fotím, když tu rybu vytahuju z podběráku. Jo, protože v okamžiku, kdy mě vypadla, tak ona je kolikrát zajímavá a i ta fotka, jak to taháš. Ne, jak že se tam nastavuješ, jo, a nějak prostě to tam dáváš před tu kameru. Samozřejmě ideální rada je dát rybu před co nejblíž fotoaparátu. Já vím, ona nabíde. Ona nabíde, ale taková jako lepší rada je dát jí úhlopříčně. Já vím, no hlavou dopředu. Hladou dopředu, no. Protože to potom nevypadá, že děláš takovou předpašku, jak když prostě spousta lidí dělá takhle, jo, to vypadá divně. Ale když to dáš já takhle, to vy, já jo, to vydávám, no. Takže hezky prostě úhlopříčně, to potom ta ryba nabíde ještě víc. No a zkrátka prostě nasekám tak třeba 100 fotek, jo, prostě. Během toho sekvenčního focení potom jednu, dvě vyberu a jo, že se to dá takhle udělat. Jo. Ale samozřejmě reprezentuje to sebou mít
No přístroj, jo, který to umožňuje, plus nějakou trojnožku. Jako tobě, jo, když jedna velká ryba upadne, tak máš pořád z čeho vybírat. Já když to vidím z toho Zelandu a všude po, jo, světě. A já když chytnu jednu takovou, nebo dvě takové ryby za život, no, tak 80 na muchu. To je velká ryba. A potom už z čeho mám vybírat? No, nemám. No, počkej, jako já přes 80, když tak o tom přemýšlím, tak mám pár štik, jo, protože teďka v poslední době hodně štik, no, tam viděl štiky, jsem, no. Tak mám asi takových, já nevím, bych řekl, do 10 štik. Jinak přes 80 žádnou jinou rybu. Jo, a ještě mám 110 sumce. Jo, ale jinak prostě vlastně nemám žádnou jinou rybu, jako, jo. Že přes 80. Bolena teda jako ty vídám občas, ale ty jsou prostě na stojáku de facto nechytitelní na mouchu, mě připadne. Jo. Jenom chytával jsem je kdysi dávno v Iváni, jo, prostě a i na Svratce, ale už mi připadne, že jsou prostě víc na těch stojácích. Jako, jo. Nebo... No tak oni vytahují, na jaře vytahují právě kolem té zahájené v tým dubnu, v březen, duben, do té bytišky, jo, a tak tam v tým proudu se dají chytnout. No. Tak, další rubrika taková. Tip pro začátečníky. Co bys tak doporučil začátečníkům jako muškařským? Já teda bych moc nedoporučoval, protože bych doporučil špatně. Já jako hodně těch starších rybářů zachytáme aj na koště, jak se říká, protože nebyl výběr. Dneska každé zkouší, testuje. Já říkám, ježišmarja, my jsme byli rádi, že jsme měli prut nějaký vůbec. Jasně, ráno pětku, že jo, no, prostě, no. A od té doby já jsem se naučil, mě je úplně jedno, já jsem měl šestkové pruta a na to jsem dával desítkové návazec na lipany. Dneska je to myslitelný? Není. A na to jsme chytali, protože slabší byla desítka Silon z Planá nad Lužnicí. Jo? To neznáš? Ne, to jsem nepoužíval. U nás se dělali Silony, jako je Vlasce. To se jmenovalo Silon, Planá nad Lužnicí. A jo, ale to byl takový ten plastická cívka taková. No. A na tom byla taková štika. Silueta, štiky. No. Vlastně. Byly žlutý a zelený. No, podle průměru to, jo, bylo hnědý. Jo. No, a jelikož neměl třeba trojkový prut, a měl šestkové, no tak za šestkové a občas teda tu rybu utrhl, no. Ale říkám, zachytal jsem na všechno a nesu extra vybíravý. Já pokud ten prut trošku pracuje no. Já nevím, já nemůžu nikomu říct, chytej na tu a tu značku. Ne, to ne, jako prostě, že jo, prostě mně se třeba, já nevím, líbilo doporučení, když nevím, kdo to říkal, že třeba, to tady jako je v tom našem závodním světě, že my, když měříme, jako v tom systému závodník rozhodčí, že se střídáš, no. Tak spousta lidí, hlavně těch mladších, jo, prostě čučí do telefonu. A měří mistrům světa. Jo, prostě u nás je prostě plno mistrů světa. Jo, prostě tam měří Drožákovi, nebo ten už teda bydlí na druhé straně Zemegule, nebo Fojtovi, a oni se čučí do telefonu, místo aby se koukali na toho člověka, co tam dělá. Jo. Ono teda kolikrát vypadá, že dělá úplně to stejné, co my všichni ostatní. No, tak odebrat telefony, než nezačnou. No, to je možná rada pro vedoucí kroužků, když už teda děcka budou někde závodit, tak jim zebrat telefony, jo, aby prostě museli sledovat ten život kolem sebe. Já nevím, člověče, co bych poradil. Jsme si to museli všechno prokousat. Dneska je jiný problém, dneska těch informací je moc. Moc, no. Jo, že no. Prostě máš všeho moc. Že vlastně a nějak vyselektovat ty pravdivý, a to teda se netýká jenom muškařiny, že jo. Prostě to kritické myšlení všeobecně, ať už v muškařině, nebo prostě ve světonázoru, je komplikovaný získat, protože ty zdroje prostě můžou být různý, že jo. No chodit k vodě, no, co nejčastěji. Já když jsem začínal, musel jsem si šetřit kolonky v docházkově, v té skládačce. Jasně. Abych měl na Silvestra, abych mohl jít, protože jsem to měl všechno popsaný. Jo? Fakt? Já, to se mě nikdy nepodařilo. Jako nemím obstruhové.
A na Pstruhově jsem měl 129 nejvíc docházek, ale to bylo všechno pořád, já nevím, přes stovku. Pak jsem to teda omezil, protože jsem začal tady v Bystrcu opravovat barák, to se táhlo několik let, tak jsem třeba chodil ani dvakrát týdně na Pstruhovku. A třikrát jenom na MPčko. No, a tak já jsem chodíval vlastně do té bytýšky s Muchou, pokud to nezamrzlo. A když v lednu jsem dostal papíry 15. ledna, tak jsem tam stál. Jo, no. já jsem pár sezon jsem opravdu měl, že jsem končil 31. a že jsem dokonce hnedka měl papíry další už, jako jo. Jo, že jsem to měl vyřízený. Tak a taková poslední rubrika, vychytávka. Používáš něco na vestě s podběrákem, něco, co prostě se ti osvědčilo, jo? Může to být tvůj vynález, nebo to může být nějaká věc, kterou jsi skoupil, anebo uvázání. Uvázání teda tady ukazoval několik vychytávek, jako jo, prostě třeba na ty knoty, nebo tak ten setrvačník. Uvázání, mnozí to používají na ukončení uzlu propisku. Propisku, jo. A oni jsou propisky právě, některý mají malou dírku, některý mají větší dírku a podle háčku, každý háček má, každá velikost má větší očko. Tak já vím, že žlutou mám třeba na 14, černou mám třeba na 18. Jo? Takže sadu propisek. Sadu propisek a oni totiž jsou z plastu a pěkně to po tým sjíždí, ty oviny. Když to je z kovu, já jsem dostal pěkně udělaný z bambusu, jo? A teď do toho je vložený mosazná špička, jenomže ona je hodně pozvolná, takže to neklouže a jak je to na ten soustruh udělaný, tak jsou tam jakoby mini drážky. Tak a ono je to hezký, jako když to máš na stole napíchaný jako dekorace. Jo. Ale já dávám suchá se to tím, jako jo. Já teda dávám přednost těm propiskám. Tak super, no. Perfektní. A co bych čeče na vestu? Oni třeba mám jako doporučení, třeba když si vzpomenu, Kenya třeba dává, to je takový kroužek, jo, prostě okroužek, no. Navleče prostě na prut a vlastně když jdeš třeba lesem, jo, nebo já nevím, loukou, takže ty přívěsy zahákne za to, aha. aby jsi to neotrhal. Jo, není to špatný ani do závodu, protože... Možná jsem si vzpomněl, ze zubolékařského drátu mám udělaný závěs na mušky. Normálně se dělá takové jako lirové. Máš korek, ne? No. A teď máš... Jo, vím, takový rozumím. Takový účko no. jako s nožkama. To je jako na líra. Na prutu, na předtím, jasně. Ale já to mám jinak. Já to mám... Tady mám takový jakoby z jednoho drátu, takhle a zpátky. A senka dá mušku, ona se nedotýká prutu, ona je odskočená. Od prutu. A když máš nějakou suchou, která má nožky jako háklivý, protože když to přilepíš na prut, tak se pomačkáš, zdeformuje. Jasně, no. A takhle je to právě odstavený. Stačí vzít kousek zubolékařského drátu a mám to tak, myslím, na všech polutech udělaný. Super. A to se mě teda osvědčilo. Písku. Jsme u konce. 2:14. Ty brďo. Když jsme spolu mluvili před 14 dny, tak jsi ani nechtěl přijít pomalu, že nebudeš mít co vykládat. Vykládáme přes 2 hodiny. No podívej se na to. No vidíš to. Takže ještě teda, jako, jestli jsme si splnili. Jirku Chuchra a FF Techmon jsme pozdravili. Pozdravili, ano. Ty tvoje kamarády, vazače, jsme pozdravili. Ještě někoho chceš pozdravit? No všechny, téměř všechny. Ale jo, všechny. Tak jo, Písku, děkuji moc krát, že jsi udělal čas. No, jsou rád, že jsi mě pozval, no, tak rád, že jsi mě překvapil jsi mě. A že zrovna od Luboša? Koudela, ne?
A jo, od Luboše jsem získal telefonní číslo. Jako, já jsem, jako když někoho... To byl tvůj nápad nebo jeho? To byl můj nápad. Ty až tak myslíš? Jak jsem ti to říkal, když jsem říkal, že v hledáčku byl od začátku. No to jsi jo, říkal, no. Jako spousta, takhle, ono je spousta lidí v hledáčku, já jenom si to musím tak nějak poskládat prostě a hlavně chci to střídat, ať už ty závodníky nebo obyčejný prostě jako muškaře, jo? Že bych chtěl pozvat aj prostě lidi, kteří to třeba nečekají, jo, prostě. Jo. Tak já jsem to teda opravdu nečekal. A od Luboše jsem získal telefonní číslo jenom od Koudely, protože když jsem tě chtěl pozvat, tak jsem ti to nechtěl psat prostě přes Facebook nějaký prostě to, protože přes Facebook, pokud bys mi odpověděl tak, jak jsi mi odpověděl přes telefon, tak by bylo to přemlouvání náročnější. Jo. Takhle jsem tě přemluvil. Nebylo to zase až tak složitý. Chvilku to trvalo. Ale tak já teďka s nikým moc nemluvím, protože my jsme tam v podstatě na samotě a dřív k nám chodilo hodně lidí. U nás se říkalo, že to je epicentrum českomoravské muškařiny. Jo, na té chyši. My jsme tam mývali, tam je naproti Louka, tak jsme tam mývali takový to házení. Loučku, jasně, jo. A když jsme jeli do Dánska poprvé, tak jsme si tam pozvali chlapíka, který vlastně žil ve Švédsku, do Dánska jezdívá pravidelně, tak nám tam tu přednášku, co navázat, co je dobrý, co není dobrý, jo. Tak se nás tam sešlo třeba, já nevím, 15, pustil nám tam video a bylo to příjemné. No. Jenomže, co je na tím nejhorší, tak já tam vždycky jsem na fotkách u sporáku, u dřezu, u myčky, rozumíš? Nikdy jako student, jako jo. Všichni ho, rozumíš? A já jako hostitel, tak zástěru, ne, to není žádná prdel. No a tak bylo tam hodně takových jako setkání, no, nebo přijelo kluci ze Slovenska, ti zase z Ostravy, tak kde se sejdeme? No, v Brně je to na půlce. Jo. A je to příjemný, manželka, ona ráda poslouchá, ona do toho moc nezasuje, když tak řekne, no to jste chytl určitě na suchou. Jo, takový ty odborný připomínky. No, tak ona mě moc fandí. Já třeba mám na prutu napsaný, byl jsem v Karlových Varech, jsem si byl postavit bambusový prut. Bylo nás tam asi 6 takových těch žáků. Byl tam Radin Zeman, jestli ti to něco řekne. Ten stál vedle mě, jsme hoblovali spolu. Byl tam Laďa Pivarčí, bez nohy. Znám, no. Jo, no, pak tam přijel ten Jehlička, Zeman, Miloš, on je mrtvý? A pravdu řekl, nevím, ale myslím si, že jo. No ten, co má... Ten obchod. Obchod, no. No a tak jsme tam 3 dny hoblovali, dovezl jsem si dom prut, jo. No a ona mě do toho navrkala. Já jsem říkal, no ono je to pěkný, to tenkrát bylo na Mrku, já nevím, 4. škola stavby bambusových prutů. Já jsem si říkal, já jsem s tím koketoval, že jo a ne a tak. Tak manželka říkala, ale jeď, no, tak udělej si radost. Ale ona mě do toho pořád jako, no a tak tam bylo napsané, jsem si tam nechal udělat popis, jako, co to je za prut, já nevím, aftma, a jak je to dlouhý. A tam bylo napsané 60. narozeninám od manželky. Tam bylo věnování, jo. Třeba jsem si nechal postavit sejdža, tak tam bylo 62. narozeninám od manželky. Tak to je perfektní, že máš takovou podporu doma. Jo, to ona mě přeje. Já ji taky ale přeju. To ne, že by byl to. Co loví ona? Ona neloví nic. Ona je slepá, nechodí, je hluchá. Měla boreliozu. Aha, tak to vůbec nevím, že je to takhle komplikovaný. A má teda... Na jedno oko je úplně slepá, na druhé má trubicové vidění, to znamená... Těsně před. To nic nevidí a tady má dírku. Jo? Takže žádné periferní vidění, nic. Ale tak
No, a je na vozíku v podstatě, no. Borelioza, zanedbaná. Doktoři říkali, to nic není, to simulujete a pak to, a kde si, co si. A až potom už se to nedalo zjistit jako z krve, tak se to zjistilo z lumbálky. A tak tam už potom se mu tam dovezl, ještě šla pěšky jako do nemocnice a zpátky na vozíku. Byl tam 14 dní, dostal. Má za sebou asi 4 lumbálky, říkala, to je o život. No, ale tak tam je teda, ta neloví nic, ale tam je teda fandí. No. Ponouká tě, jako jo. No. Super, Písku, díky moc, že jsi udělal čas, jsi rád, měj se moc hezky, já taky. Pustím závěrečnou hudbu, ať se daří, těším se u vody. Jo, kde to bydlí? Tady? Já se to bydlí. Jo, počkej, a já teďka budu mít problém se odsaď. Toto, když tak vyhod někde, nebo si to nechám zpět, ty se nevláka, jestli to je ten, to je od chuchra, to není ode mě z toho záměr, to mám teďka takový bordel.